Dámy a pánové, dobrý den. Dnes si budeme povídat o létání s letounem Su-25 a naším milým hostem je dlouholetý vojenský pilot pan Leoš Liška. Leoši, vítám tě, ahoj. Ahoj. Plukovník inženýr Leoš Liška. Narozen roku 1961 ve Zlíně. Po absolvování střední vojenské odborné školy letecké v Prešově nastoupil do prvního ročníku Vysoké vojenské letecké školy v Košicích. Jako posluchač pilotního oboru začal v roce 1982 s létáním na letounu L-29 Delfín. O 2 roky později, ještě jako posluchač Vysoké vojenské letecké školy, zahájil výcvik instruktora. Učitelem létání na L-29 u 2. leteckého školního pluku byl další 3 roky. V roce 1987 nastoupil k 30. bitevnímu leteckému pluku v Pardubicích, aby zde zahájil přeškolení na letoun Su-25K a pokračoval v létání na L-39 Albatros. V následujících letech působil jako operační pilot, instruktor, inspektor bezpečnosti létání a zalétávací pilot. V display týmu České republiky působil v období 1993 až 1995 jako předváděcí pilot typu Su-25K. Ve stejném období se stal velitelem letky u 30. bitevního leteckého pluku, následně pokračoval jako velitel 34. základny školního letectva v Pardubicích a po studiu Air War College v USA nastoupil v roce 1997 na pozici velitele 32. základny taktického letectva v Náměšti nad Oslavou, kam se Su-25 přestěhovali. Létání na Součkách ukončil v roce 2000, kdy byly bitevníky vyřazeny z výzbroje našeho letectva. Během funkčních povinností v NATO a na generálním štábu armády České republiky pokračoval s létáním na letounu L-39 Albatros, a to až do svého odchodu z armády v roce 2004. Následně nastoupil jako instruktor do centra leteckého výcviku v Pardubicích, kde další 3 roky cvičil začínající vojenské piloty. Je držitelem licence obchodního pilota a instruktora na vrtulových letounech a je i instruktorem a zaletávacím pilotem ultralehkých letounů. V současnosti působí jako jednatel, instruktor a vedoucí střediska pilotního výcviku firmy OKA Flight Services. Leoš Liška nalétal celkem 3940 letových hodin, z toho jako vojenský pilot 2435 letových hodin na typech L-29, L-39 a Su-25. Jak vzpomínáš na své letecké začátky? Tak já jsem se dostal k letectví tak, že jsem se nastěhoval kdysi do Martinic, kde hnedka za rohem bylo letiště Holešov a tam jsem se chodil dívat na letadla. A potom postupem času nějakýma řízeníma osudu jsem se dostal na střední vojenskou školu do Prešova a tam jsem měl štěstí, protože v té době bylo třeba strašně moc pilotů a armáda brala piloty všude, takže i nás oslovili, jestli bychom nechtěli jít létat a mě to vždycky tak nějak podvědomě bavilo, zajímalo, tak jsem se přihlásil a měl jsem štěstí a dostal jsem se do Košic na vysokou školu. Jo. Takže v aeroklubu nebo s nějakou modelařinou začínal jsi? Já jsem dělal modelařinu, každý kluk asi dělal modelařinu, já jsem měl spoustu letadýlek, jednak kitů a jednak občas to i lítalo teda. A samozřejmě jako každý kluk jsem do toho takovýmto způsobem vplul. Když jsi nastoupil na školu a začali jste vlastně lítat, to bylo ve druháku, jestli se nemýlim, tak jaký úlohy byly tak tvý nejoblíbenější a který naopak si třeba úplně nemusel? Tak já jsem začínal hnedka, jako moje první letadlo bylo L-29 Delfín. Tenkrát těch lidí, kteří šlo na školu, bylo strašně moc, takže tenkrát ty kurzy, které se dělaly v aeroklubu, tak nepobrali všechny a na mě se nedostalo. Taky to bylo vidět na začátku, protože jsem s tím zápasil, ale měl jsem fakt skvělé instruktory, kteří mě dokázali tím výcvikem protáhnout a samozřejmě ten probířský kámen je naučit se s tím lítat sám, jo, abych dokázal přistávat a potom už to šlo, potom už jsme lítali všechno možné od navigačních letů, akrobaček, jo, takže tam jsem si zalítal dobře. Takže tvoje první letadlo vlastně byl L-29 a předtím žádná zkušenost s nějakým planíkem, 142. Nula. Takže úplně od začátku. Tak to je hezký. Zeptám se, jaký jsi měl možnosti u vojenského letectva, když bylo rozhodnuto, že vlastně nebudeš pokračovat dál jako na nadzvuk, což teda nevím, kdy se rozdělovalo úplně na té škole? Ono se to rozdělovalo už úplně od začátku, ale mně na to přišli až někdy v průběhu školy, až když jsem odlítal v podstatě celý výcvik na L-39 na Albatrosu a tam bylo několik možností, mohl jsem jít na vrtulníky, mohl jsem jít na dopravní letadla, ale mě ty proudové letadla bavily, takže já jsem chtěl jít někam, kde bych to zúročil, to, co už mám za sebou, ten výcvik, takže
Tenkrát těch možností moc nebylo a ještě tam byla straná vláda, která zavelela a řekla prostě budeš v Košicích a budeš dělat instruktora. Jo? A tím pádem jsem zůstal v Košicích jako instruktor. Takže jsi si vůbec nemohl vybrat třeba, jestli budeš chtít lítat na vrtulníku nebo jestli budeš lítat u dopravky? Asi kdybych řekl, tak by mě tam dali, ale jak říkám, mě ta proudová letadla bavila a chtěl jsem prostě jít touhle cestou, takže jsem šel dělat instruktora do Košic. Jo. Já vím, že jsme říkal, že jsi vlastně už někdy ve 3. ročníku, tuším, se začal cvičit jako instruktor. Až ve 4. Až ve 4. My jak jsme ve 3. jsme ještě lítali na Albatrosech a potom ve 4. vlastně kluci, co šli na nadzvuk, tak šli lítat do Přerova na 21 a právě já už jsem nemohl, tak už mě nechali v Košicích. Udělali mi nějaký kurz, abych věděl, jak ta 29 vypadá zezadu, posadili mě tam, nebylo z toho nic vidět, jo. Kdo to lítal, tak ví, o čem mluvím. Jo, a snažil jsem se. No. Jak náročné byly ty instruktorské začátky, protože když si potom vypadl ze školy, tak ty posluchači, se kterým jsi lítal, tak mohli být tak o 2-3 roky mladší než ty? Jako mě to bavilo a chudáci kluci to přežili, když to tak řeknu. Jo. Takže byli dobří, jo. Tak snažil jsem se jim dát to nejlepší, co jsem uměl, jo. Ale tu praxi prostě člověk nenahradí. Tam je opravdu dobré a teďka už zpětně to člověk vidí úplně bytostně, že instruktor musí být zkušený pilot. Jak intenzivní bylo létání u školní letky vlastně? Jak moc jste lítali s těma lidma? My jsme lítali hodně. Tam se začínalo lítat někdy v březnu a končilo se takový září, říjen, bych řekl. Létalo se, my jsme měli 6denní pracovní týden, lítalo se, nebo pracovalo se i v sobotu a dělalo se to tak, že jsme měli vždycky 1 den létání, 1 den přípravu, další den létání. A tím pádem prostě my jsme byli vždycky 3 dny v týdnu, jsme měli intenzivní létání, 7hodinové. A kolik na starosti žáků si vlastně měl v rámci toho výcviku u školy? Tam to bylo standardně udělané tak, že každý instruktor měl 5 posluchačů. Nad ním samozřejmě byl nějaký velitel roje, který dozíral, aby prostě ti skupinky fungovaly dobře. Nad tím bylo nějaké to velení letky, které zase plánovalo, dávalo dohromady další věci okolo toho létání a samozřejmě vždycky po očku se na nás dívalo, jestli to děláme dobře i jako mladí instruktoři. Takže těch 5 lidí jsem měl na starosti, vždycky jsem jednak s něma lítal, ale jednak hlavně jsem je připravoval, to bylo asi nejdůležitější. A šlo už poznat třeba na začátku, kdo má pro to lítání jako talent, kdo se pro to víc narodil, nebo komu to šlo hůř třeba? Nebo dokázala tam dokonce k nějakým třeba situacím, že, jak se říká mezi instruktory, že si musíš jako instruktor zachraňovat život, protože žák tě chce pořád zabít? No tak jako na začátku tě chce každý žák zabít, jo? To je úplně normální, jo? Že tam musí dávat pozor. Jo? Ale já musím říct, že když jsem byl jako mladý instruktor, tak byl jsem rád, že se mě naučil lítat tak, jak jsem si já myslel, že je to nejlepší. Samozřejmě, když byl nějaký problém a někomu to nešlo, tak nastoupili ti starší kolegové, kteří už toho měli za sebou podstatně víc a většinou si toho kluka vzali k sobě a podívali se na to, co je problém. Protože problém mohl být i ve mně. Já jsem mohl něco učit blbě. Jo, takže tam taková ta, řekl bych, křížová kontrola vždycky byla a jak říkám, pokud to někomu nešlo, tak ti starší si ho vzali a zkoušeli prostě najít ten zádrhel, co v tom je, jo, proč mu to nejde. A byli tam i opravdu jako talentovaní lidi, že jsi říkal ty od prvních letů, že ten určitě, opravdu... jednoznačně. Jo, já už potom jsem to viděl, jo, trvalo to díl, ale už jsem taky viděl, komu to jde, komu to nejde. Jo, byli lidi, kteří do toho sedli a měli talent od Boha a prostě letěli. Jo, já jsem se tam vozil, jenom nemusel nic říkat pořádně. Byl znatelný rozdíl třeba v úrovni jako těch posluchačů, když měli možnost projít braneckým výcvikem a lítali na těch malých letadlech na 142 a pak šli na 29, anebo jako fakt ten talent, nebo ten talentovaný kluk, tak i když třeba za sebou neměl tu braneckou průpravu, tak pořád... Určitě ten branecký výcvik byl znát, nebo jako ten výcvik na těch vrtulových letadlech jednoznačně. Podobně asi dneska je znát, já jsem si kdysi dělal takový trošku průzkum, když někdo lítá doma na simulátoru, jestli je to v tom letadle znát, je to znát, jo, sice jsou tam nějaké, dejme tomu, špatné návyky, ale to je věc, která prostě k tomu patří.
A podobně ti, co lítají na těch, nebo lítali na těch malých letadlech, prostě potom, že na těch větších letadlech opravdu to dokázali zvládat jako podstatně lépe a šlo jim to dobře. Co byl takový milník v tom výcviku, řekněme, kde se odděloval zrno od plev, kde opravdu se ukázalo, jako, jak ten člověk na tom je a jestli vůbec bude schopen pokračovat dál? Vždycky to bylo ty solové lety. Jo, když už opravdu instruktoři uznali, že ten člověk je dobrý na to, a umí to natolik, aby mohl lítat samostatně, tak to byl ten probířský kámen. I když stalo se, že já si pamatuju jenom asi jeden případ, kdy se jednomu klukovi dělalo špatně v mracích. Jo, že opravdu jak vletěl do mraku, jestli to bylo psychicky, anebo to bylo prostě nějak něčím jiným, nevím, ale bývalo mu hodně blbě z toho. Ale překonal to. Jo. Jaký typy úloh jste tak s 29 nejčastěji lítali? Protože nám tady vyprávěl vlastně Pepa Miller o 29 jako prvním typu, kdy byl na vyšším leteckém učilišti. Pak nám popisoval v podstatě podobný výcvik i Venca Vašek, který lítal 29 vlastně v rámci lítání u VLŠ, ale když studoval vlastně Vojenskou akademii Antonína Zapotockého v Brně. A vy jste ten výcvik měli srovnatelný vlastně s tou dobou, kdy ten Václav Vašek už byl na škole? To znamená... Já si myslím, že ten výcvik byl v těch hrubých rysech stejný. Že tam se mohlo to lišit v nějakých detailech, ale ta metodika toho výcviku byla opravdu dobře propracovaná a ona byla opravdu dobře propracovaná už, já nevím, od druhé světové války. Jo. Tam už se muselo 5 hodin měli váleční piloti a šli bojovat na frontu někde. Jo. Takže tam už opravdu se na to makalo a já věřím tomu, že oni měli podobný výcvik, jako jsme měli my. Že začínalo se podobně jako všude, od těch nejjednodušších úloh, jo. Letěli jsme rovně, potom nějaká zatáčka, stoupání, klesání, no a potom nácviky na přistání, no, tak jako okruhy, jo, a tam jsme pilovali do té doby, dokud jsme to neměli. Vzpomínáš rád na to lítání u školy? Nebo když to porovnáš následně s 30? Byly to jiné světy, to byla opravdu škola, ta škola byla taková, řekl bych, až školomecká, že trvala na tom, aby ta metodika byla. Ono to bylo k něčemu dobré, jo? Protože když někdo začíná, tak je blbé, když každý instruktor to učí jinak. Jo? Takže tam musela být ta standardizace i mezi těma instruktorama, proto to tam bylo tak, řekl bych, striktní, jo? Bylo to udělané tak, aby to všichni lítali stejně to nelítali stejně, jo? To nikdy prostě tak nefunguje. Jo? Ale bylo to daleko víc svázané, než dejme tomu toho bojového útvaru. To bylo relativně volnější. Říkám relativně. Jak ses dostal k 30. bitevnímu leteckému pluku v Pardubicích? Mně ta škola nikdy extra moc neseděla. Já jsem to prostě bral jako lítám, fajn, je to dobré, ale tak nějak jsem si říkal, že určitě by mohlo být nějaké lepší, zajímavější lítání, protože ať chceš nebo nechceš. Tak každý rok si dostal nové studenty a každý rok to bylo stejné. Jo, a pořád začínal z někde od nuly, až si někde vypiplal, tak oni odešli a začínal se znovu od nuly. Jo. Tak jsem si říkal, že by nebylo marné se podívat někam jinam. A od začátku, co jsem byl ve škole, tak jsem si vždycky žádal, abych prostě mohl jít někam jinam. Tenkrát se to tak prostě dělalo, že jsem si musel požádat, aby mě přemístili. A dokonce jsem si našel mýho spolužáka, kterého zase za trest poslali do Plzně, jo. Protože byl z Košic. Jo. Tam měl nějaký škraloup v Košicích, tak ho poslali do Plzně. A on se najednou z té Plzně vrátil asi po 3 letech, když já už jsem tam byl 3 roky. Potkám ho a říkám, co tady děláš? No, já jsem tady přemístěný. Říkám, jak ten může být přemístěný, když jsme si prostě dávali žádosti vzájemně, že by nás přehodili, jo. Tak jsem šel za velitelem pluku a říkám mu, že tenkrát ještě soudruhu. Takhle ne. A já jsem si jako připomněl, že by to bylo dobré. A říkal, no, tak já se na to podívám. A tenkrát právě začali nabírat do Pardubic piloty i mladší. Protože do té doby to bylo tak, že pilot musel být, myslím, 1500 hodin, aby mohl jít na Sučko, protože nebyla spárka, nebylo letadlo s dvojím řízením. Jo, byly to všechno solové letadla. Nicméně tam těch pilotů začalo hodně ubývat, protože to byli opravdu staří zkušení piloti a bohužel prostě to zdraví je neúprosné, jako někomu za problém zdraví tam muselo lítání a těch pilotů bylo míň a míň.
A armáda začala slevovat v těch svých nárocích, které byly jako na ty Sučka 25. Takže tím pádem já už jsem měl nějakých, 800 hodin nalítaných, tak oni uznali, že to by už šlo. Tak tím pádem mě prostě tímhle způsobem poslali do Pardubic, naštěstí. Ty jsi tam šel někdy v roce 87, jestli se nemýli? Jsem šel 87 někdy na podzim. Na podzim 87. roku. Až skončila sezóna v Košici, tak mě pustili. A v té době, protože on vlastně původně ten pluk byl v Hradci, že umístěný, ty už šel rovnou do Pardubic. Já už jsem šel tehdy, když oni už byli přemístěni do Pardubic. Jo. Když porovnáš lítání s 39, 29 versus Sučko, velká těžká mašina, asi stabilnější trošku díky té hmotě. Jde to vůbec? 39 je opravdu cvičné aero, které je opravdu hodné. Jo, hodně odpustí. Je to opravdu dělané na to, aby se člověk na tom naučil letat. Jo. Když toto Sučko je bojová mašina. Tam to bylo udělané tak, aby to co nejvíc uneslo, aby to mělo všechny systémy a přístroje a zařízení pro to, aby mohlo bojovat, a tím pádem to mělo daleko víc prostě ovladačů a všeho možného než 39. A samozřejmě, aby to uneslo, tak to muselo být větší, muselo to mít větší tah, tím pádem to mělo 2 motory, takže to se odlišovalo. Jo, ale jakmile se to dostalo do vzduchu, tak to mělo hodně podobné vlastnosti. Jo, tím pádem my jsme vždycky lítali u toho 30. bitevního pluku 2 typy. Lítali jsme 39 a Sučko. Jo, úplně běžně. A nebyl problém prostě skočit z jednoho letadla do druhého během půl hodiny. Jo. Takže šlo to. Takže jako opravdu ty éra byly tak srovnatelný, že to nedělalo jako nějakou neplechu v tom. Jediné, co si musel uvědomit, tak bylo to, že to Sučko bylo podstatně vyšší. Jo, takže když jsi šel na přistání, tak spíš to bývalo opačně, že když jsi šel na přistání s 39, tak si zůstal viset někde v 1,5 metru nad dráhou, jo, a potom se zdivil, jak to, že to nepřistává. A potom, já jsem 39, to není Sučko, že? Můžeš trošku zazpomínat na tvůj počáteční výcvik? Ty jsi vlastně zmínil, že jste neměli spárku v té době k dispozici, ta přišla až trošku později, že 88, 89? A myslím, že 88 taky asi někdy na podzim tak nějak, jo. No, ono to bylo tak, že první, když jsem přišel k 30, tak mě okamžitě přeškolili na 39. Říkali, ty z 39 lítal ve škole, to umíš, tady máš materiály, naštuduj si to. Inženýři mě přezkoušeli, jak se to vždycky dělávalo, a potom jsem letěl do mašiny a udělali jsme pár letů, nějakou akrobačku, pár přistání, jde ti to dobrý, běž na solo. Prostě už se tam nikdo s náma nepáral, jako jakmile to šlo, tak okamžitě tě prostě poslali dál. Takže já jsem lítal celkem intenzivně na té 39 a zároveň já jsem měl štěstí, protože když jsem tam přišel, tak tam přišla taky, ještě dřív než jsem přišel, tam přišla skupina kluků přímo ze školy. No. To byli o 3 roky mladší kluci, náš společný známý Franta Motl. A oni už vlastně dělali tu pozemní přípravu na létání, měli materiálku a všechny ty věci. Jo, prostě to tenkrát to byl standardní postup, jak se to dělalo. A já jsem do toho vpadnul tak někdy uprostřed toho pozemního kurzu, takže jsem je dohnal, udělal jsem si všechny ty jako přezkoušení. A protože jsem byl vlastně z nich, jako řeknu, nejstarší a už jsem měl něco nalítaného, tak mě prostě vzali a hnedka mě vrazili do Sučka a nejdřív jsme pojížděli po zemi, jo, potom jsme to rozběhli, nebo jsem to rozběhl po dráze do nějaký, 200 km do 220. Stáhnul jsem výkon, vyhodil padák, jo, uvolnil tady tyhle věci, no a za 2 dny mi řekli, běž na solo, odchod. Prostě. Oni se s tím opravdu nepárali, když viděli, že to jde, tak na co čekat, že? Tak jsme lítali. Já si vzpomínám, že mi Franta říkal, že vlastně měl jít taky rovnou na Sučko, na jednomístný, a pak, že došlo k nějaký neúplně dobrý události, kdy v podstatě jeden z pilotů, když se rozjížděl, tak moc šlapal do nožního řízení a vlastně obrousil konce křídel. Tam bylo pár věcí, na které si člověk musel dávat pozor u toho letadla, a jedna z nich bylo to, že jakmile přijel na dráhu tak se vždycky muselo zastavit a srovnat kolečko přesně do směru dráhy. Jo. Potom jsem si zkontroloval veškerý přístroje a dal jsem plný výkon motoru. A to aero, když bylo, řeknu, prázdné, tak ono akcelerovalo úplně jako hrozně, to tě zatlačilo do sedačky, to fakt jako to letělo pěkně.
No a ten kluk trošičku se nechal vyšlápnutou nohu. Jo. Jakmile si nechal vyšlápnutou nohu, tak jakmile prostě přidal, tak to letadlo okamžitě vystřelilo ke straně a on se to snažil srovnat, ale prostě nevyšlo to, ale trošku oklepal křídla a stáhnul to, vyjel. A na to margo právě to velení letectva rozhodlo, že už tam nikoho z těch mladých kluků nepošle, že počkají se na spárky. Jo, a díky tomu ti kluci asi rok lítali na 39, kdežto já už jsem měl za sebou vlastně ten solový let a už mě mohli táhnout dál, takže já jsem prostě pokračoval dál ve výcviku na sučku. Ty jsi měl vlastně velký štěstí, že jsi dostal na to solo ještě předtím. Já jsem byl poslední, který prostě dělal to solo, jo. Nebo jsem šel na to letadlo bez spárky, jo. Sučko vlastně, on je hornoplošník, že jo, má relativně úzký, tuším, rozchod to je? To, co je? No, ano. Rozchod kol, takže ono je to asi hodně vratký, takže když si potom člověk na to zvyknul, už tě to moc nepřekvapovalo? Musel si na to zvyknout, jo. Já jednu dobu jsem s tím měl trable, když byl boční vítr, tak to mě fakt to letadlo mě fackovalo, jo, protože jsem to neuměl, ale jakmile se to člověk naučil, tak nebo aspoň si dal pozor na to, protože pořád to bylo jedno a to samé, jo. Kdo lítá, tak ví, že vždycky s bočním větrem přistává s kluzovou metodou, pokud nemá křídla moc nízko, jo. A jakmile jsi to udělal prostě dobře, tak to letadlo sedlo krásně. Jak jsi to neudělal dobře, tak tam začalo vibrovat a prostě jezdit, jo, po dráze jako střelený oslík, jo, tak když si věděl jak na to, tak si počkal a vyhodil si brzdící padák, ten tě zastabilizoval a bylo, ale nebylo to příjemné. Jo, jako člověk potom fakt si musel dávat pozor, jo, jakmile trošku zaváhal, tak ho to vytrestalo. Ale to vlastně ještě navíc mělo poměrně jakoby velkou ocasní plochu, že jo, směrovku. Přesně tak, takže no. je to jako... Jo, ten boční vítr, jako nebylo to špatné, to suško mělo dokonce dost velké limity na boční vítr, myslím, že 13 metrů, což je prostě dost, jo, kdo to dolítá, tak asi ví, co to znamená. A samozřejmě, když je prostě 13 metrů boční vítr, tak nikdy není stálý, vždycky je to nárazové, jo, takže tam... Ale jakmile si člověk na to zvyknul, tak opravdu se s tím dalo lítat velice pěkně. Teď mě ještě zajímá, protože 29 a 39 se nemýlím měli diferenciální brzdy, že jo? To znamená, že si zabrzdil na kniplu a šlápnul si nohu, ale Sučko už to mělo udělaný jakoby brzdy na nožním řízení, je to tak? Tam bylo nožní řízení, já si teďka nepamatuju, jestli to bylo už diferencovatelné, ale nicméně tam byl řízené příďové kolo. Jo, a to řízené příďové kolo bylo daleko účinnější než vlastně ty brzdy. Zeptám se, jaký typy úloh jste na letounu létali v začátku výcviku a při vylétávání jednotlivých tříd? Ty jsi přišel s nějakou třídou už z té školy? Já jsem přišel s druhou třídou, ale to byla druhá třída učitele letání instruktora, jo, což prostě tady s tím to vůbec nemělo nic společného. Takže tam se to dělalo takovým způsobem, že byla určitá osnova výcviku, která se musela naplnit a pokud někdo obhajoval třídu, tak musel na Sučku odlétat všechny způsoby bojového použití, co se tam lítali a veškerou munici, která se tam používala, jo, což byl vagon munice. Jo. To bylo strašně moc. Jo. A zase já jsem měl štěstí v tom, že zrovna v té době v Pardubicích opravovali dráhu, tak nás na 2 měsíce vyhnali, to bylo ještě Československo, do Malacek na střelnici, kde je hnedka letiště vedle střelnice. Tam se dovezly dva vlaky munice. A my jsme tam lítali právě tady tyhle věci, co jsme potřebovali na třídu. Ti, co to neměli vylítaný. A tam jsme za to 1 léto jsem to prostě dokázal naletat. Ale to bylo štěstí. To fakt jako bylo štěstí, protože jinak se to lítalo z Pardubic, nejbližší střelnice byla Bělečko, ale lítalo se prostě na další jiné střelnice a tam vždycky to trvalo podstatně díl než těm Malacka. Na těm Malacka za 15 minut nebylo co řešit pomaličku. No. Ty jsi vlastně poprvé se vyzkoušel zbraně na Sučku vlastně v sole, že jo? Že to předtím nikdo ani neukázal na spárce. To byl dobrý zážitek, to bylo úplně super, jo. Nejvíce lítalo na střelnici na Bělečko, které bylo od Pardubic 15 kilometrů, jo, takže tam člověk odstartoval, udělal zatáčku a byl na střelnici. A oni mě na to připravovali, že to budu dělat. Nejdřív se to dělalo prostě bez munice, prostě lítalo se na letišti byl kruh a na ten kruh se prostě nalítávalo a fotokulometem se na to střílelo a potom se vyhodnocovalo, jestli je to dobře nebo není.
No a když už to vypadalo, že to je dobré, tak řekli, dobře, teďka půjdeš na ostro, tak si to natrénuj, jo. A já jsem si to natrénoval s tím, že půjdu na bělečko. Oni říkali, ne, půjdeš na Jince. A Jince byly kusy. V životě jsem tam nebyl, jo, ještě navíc, jo. Tak mě nabili kanon a dali mi nějakou výzbroj ještě další. A jsem si udělal navigační přípravu, která byla opravdu snad po 10 vteřinách, jo, abych tam doletěl, jo, vlastně jsem tam doletěl. Všechno bylo v pořádku, až jsem začal střílet s kanonem, tak jak jsem zmáčkl kanon, tak jako kdo to nezažil, tak prostě neví, protože to aero prostě se absolutně celé rozvibrovalo. Jo. Tam nic nebylo vidět, ani ten zaměřovač pomaličku, tak to jsem se lekl, tak jsem to pustil, vybral podruhé, to už bylo zase trochu lepší. No ale když jsem to poprvé zmáčkl, tak tam byla na kabině taková spěra, kterou když byla kabina otevřená, tak se to zajišťovalo. Jo. Tak ta se uvolnila, praštila mě po hlavě, takže jako jsem nevěděl, co se děje. A takových různých dalších věcí, ono, jak to strašně vibrovalo, tak to dokázalo povyhazovat nějaké spínače, takže já když jsem potom odletával z té střelnice, tak pár věcí mě nefungovalo, si říkal, tak je to normální, není to normální, tak první, co je, tak zkontroluješ spínače, byly vypnuté, říkám, asi to tak je, tak jsem to pozapínal všechno, přiletěl jsem oči na vrch hlavy a ptal jsem se to staršího našeho šéfa, že jako jestli je to normální. To je úplně normální, to ještě další věci tam budou. Jo, takže to bylo takové, ty začátky byly takové zajímavé. Takže začali jste kanónem a pak se šlo s nějakýma bombama nebo raketnicema? Nebo... To první, co bylo, co jsem já letěl, tak se šlo s kanonem, protože my jsme s těma bombama a raketama měli zkušenosti jak z 29, tak z 39. Ale ten kanon, ten byl... Nemám zkušenosti z jiných jako letadel, ale my jsme mohli buď střílet tím vnitřním kanonem, tou AO-17, jo, 30 mm, anebo se tam dali dát podvěsy, kde byly 23 mm kanony, tak ty 23 mm to tak ševelilo, jo, tak, a když se zmáčkla ta 30, tak to opravdu to byl rámus. Kolik hodin ročně si nalétal jako bojový pilot? Já jsem nalétal vždycky víc jak 100 hodin, což na tu dobu bylo dobré. Jo, protože vem si, že my jsme lítali lety, které měly třeba 20 minut. Jo, jenom. Ale nalétal jsem těch 100 hodin většinou i protože jsem lítal jako instruktor. Jo, ti instruktoři vždycky nalítali víc. Pepa Miller to říkal taky. Jo. A potom ještě jednu dobu jsem lítal ještě jako zalítávací pilot, což bylo ještě navíc lety. Jo. Takže jako těch letů bylo relativně dost a říkám 100 hodin prostě bylo pěkná pálka na tu dobu. A v té době, kdy jsi vlastně vylítával si třídu, tak ten nálet byl přibližně podobný? Byl ten taky, výcvik rychle? Byl taky a tam, jak říkám, tam prostě některé ty lety byly krátké, jo, že nikdo se s tím nepáral. Tam se nezapočítávala doba letu, ale započítávalo se to, abych prostě odstřílel, dejme tomu z kanónu nebo s raketama nějaký cvičení, jako jak jsme tomu říkali, nebo druh letu, jo, a abych to udělal, abych trefil to, co mám. Jo. Takže to bylo to podstatné. Tam nikoho nezajímalo, jestli to bude 20 minut, nebo půl hodiny, nebo hodinu. Když to teda vezmu i podle toho, co jsi říkal, tak především ten výcvik asi byl založený na použití zbraní. Nicméně pokud to jako shrneš, tak celkově jaký typy úloh jste vlastně lítali v době, kdy jsi vylítával třídy a pak jako bojový pilot? My jsme opravdu měli štěstí, že u té 30 nás ti starší piloti, co tam byli, tak nechávali létat. Že my jsme lítali všechno. Ono to nebylo tak, že jsi přišel do práce a řeklo se, teď zrovna budeme lítat na střelnici. To se všechno plánovalo jako dlouho dopředu. Ty střelnice se musely uzavřít, muselo se tam všechno připravit a teprve my jsme tam mohli přiletět a začít tam působit. Takže my jsme chodili na střelnici tak 1-2krát týdně, což i na to, jak co jsme lítali, bylo hodně. Jo? A zase všechno záviselo na počasí. Jo? Mimo to jsme lítali navigační lety na malé výšce, na velké výšce. Lítali jsme hodně akrobačku, jo? Protože ta akrobačka nakonec je nejlepší průprava pro všechny tady tyhle věci. Lítali jsme nějaké úlohy, my jsme tomu říkali vzdušné boje, to znamená nějaký dogfight, jo? A tady tyto věci, jo? Buď jednoduchý, nebo složitější. V podstatě celou škálu toho, co by ti vojenští piloti měli vědět, ale samozřejmě ten důraz byl na to, abychom prostě útočili někde na zem. To byla naše práce. Ty jsi říkal navigační lety v malých velkých výškách, můžeš říct, jaký byl ten rozsah těch výšek třeba?
Tak Sučko mělo dostup 7000 metrů, ale to bylo jenom díky tomu, že to nemělo přetlakovou kabinu a vlastně víc už jsme nemohli jít kvůli nám jako pilotům, protože víc už bychom nevydrželi ani s čistým kyslíkem. Takže my jsme chodili těch 6000 metrů, jo, což já nevím, kolik je to flight level 200, jo, tak nějak, že zhruba. Jo, takže tam jsme lítali ty velké navigační nebo ty vysoké a nízké prostě 50-100 metrů. 50-100 metrů. Rychlost? Standardně 600, jo, a ještě jsme měli některé věci, co bylo, my jsme tomu říkali překonávání PVO, kde jsme chtěli jako velkou rychlostí to proletět, tak jsme lítali 750. Jo. 750 v 50 až 100 metrech. 100 metrech, no. A přitom se ještě stíhal navigovat. Naučil ses, no. Jako já jsem tam jednou chytil strašného kufra, ale tak jako to je prostě to, jak se to člověk učí, tak prostě musí dodržovat ty zásadní pravidla. Já jsem to nedodržel, jsem se málem ztratil. Jo, to je opravdu hodně rychlý, teda se takhle u země. Jak často jste létali z nespevněných travnatých povrchů, případně z dálnice? Zažil jsi něco takového? Dálnice jsem nezažil, to už za mě, to už bylo ještě předtím, než já jsem přišel k 30, tak já si nepamatuju, jestli oni tam byli, ale myslím, že byli. Jo. Ale potom už se to nikdy neplánovalo. Už nikdy jsme na dálnici nešli. Chodili jsme na záložní letiště, což byly prostě neobsazené plochy, které se jednou za čas, když bylo nějaké cvičení, tak se aktivovaly a my jsme tam mohli přiletět. Z těch nespevněných ploch my jsme lítali z takzvaného záložního pásu, který byl travnatý pás hnedka vedle betonové dráhy, jako našeho letiště, který se nějakým způsobem udržoval, ale i tak ty letadla dostávaly strašně zabrat. Jo, prostě když 230 km za hodinu dosedneš na louku, tak to letadlo fakt to lítalo jako nahoru dolů. To bylo hodně zajímavé. Byl nějaký rozdíl mezi tou jednomístnou a dvoumístnou verzí, protože třeba u 23 nám říkal Pepa Miller, že tam díky přečerpávání paliva docházelo třeba ke změnám centráže a podobně. 25 neměla žádný takovýhle záludnosti? Já jsem na to nějak tak, když jsem vzpomínal, tak jediná věc, co vím, co mě utkvěla v paměti, že ona, když se startovalo a zvedlo se příďové kolečko, tak ona měla snahu se vzpínat. Jo. Tam se musela na té spárce, musel se ten knipl dotlačit úplně dopředu, téměř na palubní desku, aby to letadlo se nevzepnulo, ale potom, jak se dostalo do vzduchu a zavřel se podvozek a mechanizace křídla, tak už to letělo úplně normálně. Jako to je jediné, co si asi tak pamatuju, ale myslím, že to lítalo úplně stejně. Jo. Jaký typy úloh tak jste lítali na spárce? Všechno. I bojové použití? I bojové použití. Takže jako nějaký vývozy na střelnice? Přesně tak, no. A kvůli tomu to bylo, jo, prostě. A když jste začal létat výcvikové lety na spárce, protože v té době už asi spousta z vás vlastně měla za sebou, řekněme, nějaký další časový úsek, kdy jste lítali samostatně, ukázalo se, že třeba si člověk následně poopravil nějaký špatný návyky, který si osvojil, když se to učil všechno sám, nebo vlastně všechno bylo v pohodě? Tam nejvíc bylo vidět rozdíly v tom, jak se lítala akrobačka. Jo. Protože ona se mohla létat tak, že v těch sestupných fázích se mohly vysunout brzdící štíty, nemuseli se vysunout brzdící štíty, mohlo se to natáhnout na větší úhel náběhu, nemuselo se to natáhnout. Tak já vím, že tenkrát se to tak nějak rovnalo a že byly debaty, jak to vlastně lítat, protože vždycky v armádě byla snaha všechno nějakým způsobem sjednotit, jo. Stejně to každý lítal jinak, jo. Ale ta akrobačka byla asi tak nejvíc, jo, co bylo rozdílné. Jinak my jsme spoustu věcí lítali ve skupinách. Jo, takže když lítáš ve skupině, tak vidíš, jak to ten člověk dělá. Jo, a nebyl s tím nějaký zásadní problém. Jo, takže i ty bojové použití, všechno navigační lety. Takže když letíš ve skupině, tak vidíš, co ten druhý dělá, jak to dělá. Jo, když s ním nesedíš v tom letadle. A lítali jste ve skupinách jako dvojice, nebo i třeba čtveřice, nebo i ve větší skupině? Lítali jsme i ve větších. Jo, tam jedno z těch posledních cvičení, co jsme měli na 3. třídu, což bylo vlastně ten vrchol toho bojového použití, tak byl nějaký úder v letce, což by mělo být v podstatě 12 letadel, 3 roje. Jo. Když jsme tenkrát poskládali 8 letadel, tak to už bylo dobré.
Ale vím, že 8 letadel jsme letěli. Jo. Jinak 4 jsme lítali běžně, jako ROJ 1. Můžeš popsat malinko navigační přípravu, jak vlastně vypadala, když jste lítali ty lety v malých výškách? V podstatě jednoduše. Jo. Vyhlásilo se, že se bude lítat v malých výškách, řeklo se, kde se bude lítat. To měl na starosti vždycky letovod, buď pluku, anebo letky. Ten to řekl podle toho, jaká byla situace, kdyby to byla bojová situace, tak to řekne podle bojové situace. Normálně, když my jsme lítali v míru, tak se řekla trať podle toho, jestli opravdu půjdeme nízko, potom se to plánovalo někde, kde nebylo tak husté usídlení, protože u nás to prostě nejde, jako aby se zvýhýbal. A nebo prostě řekl, dobře, tady mají, dejme tomu, rakeťáci cvičení, tam nemůžeme, podle té situace, která byla vzdušná jako dneska, jo, když to takhle řeknu. A zadal nám trať. Když nám zadal trať, tak jsme klasicky vzali VFR-ovou 500 mapu, nakreslili jsme si do toho trať, spočítali jsme si všechny kurzy, časy, jo, nachystali jsme si navigační štítek a letali jsme to, jako kdybychom lítali na Cessně. S jakou přesností se to lítali? Respektive, když jste tam měli vlastně nějaký koncový bod trati, což asi byla ta střelnice nebo to místo, kde jste měli zaútočit, tak plus minus jaký čas jako jste tam přiletěli na to místo? Nás od začátku nutili k tomu, aby jsme ty navigační lety letali velice přesně. Jo, takže ve směru, když se řeklo, že se letí na nějakou vesnici, tak střed vesnice byl vždycky kostel, tak doletěl nad kostel. Jo, ne na nějaký kraj nebo někde. Jo. Když jsme lítali na čas, tak na čas to bylo tak, že na výborné hodnocení bylo plus minus 20 vteřin. Jo, takže ty, když dostal čas, že budeš někde v 11:00, tak si vlastně vzal ten koncový bod, na který máš být, anebo jestli to byla střelnice, tak na střelnici a šel si zpátky. Jo, a udělal si přípravu na to, abys prostě měl ten led nachystaný úplně přesně. Jo, a podle toho si potom letěl. Takže opravdu jako s vteřinovými přesnostmi jste chodili na jako tam se a my už jsme fakt lítali, že jsme prostě to měli třeba plus minus 5-10 vteřin. Jo, opravdu už. A to vlastně potom za letu si to koriguješ. Jo, už byly postupy, jak to udělat, jo, jestli přidáš, ubereš. Jo, abys dolétal na čas, protože nikdy jsi nevěděl přesně, jaký je vítr. Jo, ten vítr tě ovlivnil, když jsi letěl někde 40 minut, tak samozřejmě i když letíš nízko a rychle, tak prostě za těch 40 minut tě to vždycky nějak ovlivní. Používali jste vždycky 500 mapy, nebo jste měli někdy i třeba 200 nebo nějaký lepší měřítka, tak abyste našli nějaký významnější body v terénu? 500 byl takový základ. Já jsem potom na konci lítal, my jsme měli vojáci 250, ale když jsme lítali, my jsme tomu říkali úderný průzkum, anebo když jsme lítali někde na cíle, které byly opravdu, potřebovali jsme je podrobně najít, tak už jsme měli 100 mapy. To už ta koncová oblast už byla potom pokrytá nějakýma podrobnějšíma mapama a podle toho jsme vždycky letěli. A už jsme věděli, kde přejít na tu podrobnou mapu a tam už se schytal čehokoliv, aby si prostě to naletěl úplně přesně. Jak bylo Sučko odolný vůči námraze? Já vím, že ono vlastně žádný extra prostředky pro odstraňování námrazy nemělo. Nemělo. Tam s tím nikdo nepočítal, to bylo, dneska bychom řekli VFR-ové letadlo, ze vším všudy. Jo, tam byla vyhřívaná pitotka, ale nebyly třeba vyhřívané stupy na motorech, jo, a takové věci, které u těch normálních klasických vojenských letadel většinou bývají. Takže tam bylo důležité nelítat do oblasti, kde byla námraza, protože by to mohlo to letadlo poškodit. Stalo se ti nebo někomu z pilotů, že třeba kus toho ledu ze stupního ústrojí jakoby prošel motorem nebo nějaký podobné nepříjemnosti? Stalo se to jednou, když jsme lítali v noci, už se nepamatuju, kdo to je, někdo z těch starších chlapů, co tam s náma lítali. A mu právě spadl kus ledu do motoru, on to, nevím, jestli to zaregistroval, nicméně podezření tam bylo, tak technici na to skočili a byly tam dosekané ty vstupní lopatky na kompresoru, že ten motor musel dolů a jako to už byl celkem průšvih. No, tak. Ale stane se. Jo, tam vždycky, když jdeš do nějakého trochu rizika, tak tam se to stalo, že naštěstí se motor nevysadil, všechno to vydrželo, jo, doletěl, jenom byl poškozený.
Tak ona nebyla dělána vlastně asi na nějaký extra lítání v námraze, že jo? Nebylo I vlastně vůbec. ten způsob toho použití letadla byl víceméně na přímou viditelnost toho cíle, takže se nepočítalo s nějakým lítáním v mracích a v nějakých námrazách. Jo, přesně tak. Setkal jsi se s iluzí za letu někdy? Jasně. Jo. Každý se s tím setkal. Kdo říká, že ne, tak chytá pořád. Po jaký době to tak vzniklo? Respektive jak dlouho jako v tom mraku letíš? To nikdy nemůžeš říct. Jo. Někdy se stalo, že si proletěl prostě mrak, jo, nebo mraky a vůbec nic si to neudělalo a někdy prostě ti to chytlo po, já nevím, 10-15 vteřinách. Jo. Tam byly věci, které si člověk musel pohlídat. Jo. Tam bylo třeba to, že potřeboval, když už věděl, že jdeš do mraku, tak si dotáhnout stejnoměrně pásy. Jo. Když tě jeden pás táhl víc než druhý, tak ti to automaticky tu iluzi navozovalo. Jo. Třeba stačilo to, abys měl blbě náušník na sluchátkách, jo, někde nasazen. Jo. Takže takovéto blbosti to mohly způsobit. Jo. A potom ale člověk se musel naučit ty iluze překonávat, jo, a když si věřil ten přístroj, co tam máš, tak jako to šlo potom se to naučit. Stávalo se to pravidelně, nebo to bylo třeba jako jednou za rok, že si opravdu si řekl? Fan tomu říkal, tuším, že jste chytili chocholouška, že? To byl oblíbený výraz. A jako stávalo se to, jako někdo to řekl občas, jo, ale aby to bylo pravidlo, tak to si nemyslím, že by to bylo pravidlo. On říkal, že vlastně ve chvíli, kdy potom vidíš přirozený horizont i třeba na chvilku, prostě, že z těch mraků vyletíš, tak to tělo se okamžitě nějak srovná při tom. To jo, no, to je pravda. Pak se tam na jednu takovou technikáli. 25 Sučkovona měla vlastní žebřík vlastně na trupu a ten žebřík bylo možný použít i tak, že si ho sám vysunul jakoby z kabiny pilota, nebo ti ho musel technik vysunout. Protože jsem viděl, že na stojánce stojí Sučko, má vysunutý žebřík a zároveň jsou u něj schody. Ono to bylo udělané tak, že když se nastupovalo do letadla a neměl jsem ten žebřík a šel jsem po těch schůdkách, tak já jsem vylezl nahoru do letadla, sednul jsem si a technik ho zacvaknul. Jo. A bylo to vlastně součástí toho pancíře, který tam byl. Jo. A když jsem vysedal a neměl jsem tam technika, který by mi to oddělal, tak tam byla taková packa, do které jsem jenom ťuknul nohou a ten žebřík se prostě sám vyklopil a tím pádem já jsem si mohl na něj stoupnout a slézt dolů jako bez problémů. Tak se ještě zeptám, což je asi teda poslední otázka tohoto bloku, že vy jako piloti 30 jste vlastně přelítávali do Ruska 39 Sajra Vodochody. Zúčastnil se z takových letů? Já jsem ke konci s ním začal taky lítat, jo, protože zase lítali to ti staří chlapi, ale když už jich nebylo tolik, tak už museli jít i nás mladší. Jako, to byly zajímavé lety. Jo, to bylo... Samozřejmě Rusové ti nás brali tak jako, že co jim tam vlastně vůbec zavazíme. Jo. Další věc byla to, že to bylo daleko. Jo, a když foukal jako špatný vítr, tak nám už nestačilo palivo v těch 39 na to, abychom doletěli. Další věc bylo, že se to lítalo většinou v rojích a to i v mraku, jo. Takže to bylo taky zážitek. Jo. To Rusko samo o sobě vždycky, tenkrát Sovětský svaz, že to byl zážitek, protože jak říkám, my jsme ji vůbec netankovali, to, že nemáme palivo, to jim vůbec nevadilo. Jo, tam šel na přistání nějaký jejich aeroplán, tak toho pustili a nám tam udělali 2 kolečka. Říkal, tady budu vyset na padáku někde v Rusku. takže bylo to takové malé dobrodružství, ale hodně zkušeností. A vy jste to letěli na jeden zátah třeba z Košic? Anebo... Ne, z Vodochod. Z Vodochod přímo jste letěli? Ono to bylo tak, že vždycky přiletěla Andula, naskočili jsme do Anduly v Pardubicích, vzali jsme si všechny věci na lítání, ty naše přípravy, jo, a tu korespondenci v ruštině, zajímavé. Jo, dovezli nás do Vodochod, tam už byly nachystané letadla, my jsme si je převzali, řekli jsme si, kdo a jak poletí, jsme si to rozdělili a vystartovali jsme. Vždycky to bylo, já nevím, buď dvojice, nebo roje, podle toho, jaké byly podmínky a šlo se v nějakých 10minutových intervalech. Jo, a fičili jsme po stejné trati, my jsme se slyšeli, neviděli jsme se, to už bylo daleko, ale slyšeli jsme se a letěli jsme až do Ivano-Frankovska tenkrát. To znamená jakoby opravdu jakoby na jeden zátah. Já si vzpomínám, že jsem snad viděl dokonce nějakou fotku, jestli na Tatrama těch ruských 39 a bylo jich snad 6 dokonce, takže i v takovýhle větší skupině. Jo, to. Já si myslím, že když bylo pěkně, tak se nebránili ani ti staří chlapi, aby jsme udělali nějakou větší skupinu.
Jo, a doletěli jsme v té větší skupině. Když třeba foukal západní vítr, který nám pomáhal, jo, protože jsme letěli na východ, takže ten nás urychloval, měli jsme víc paliva. V té skupině vždycky máš větší spotřebu paliva. Jo, takže když byly opravdu blbé podmínky, tak se šlo třeba po dvojicí, jenom proto, aby prostě ten zbytek nepálil zbytečně palivo, jenom tím, že se snaží udržet ve skupině. A lítali jste to vysoko asi, že jo? Lítali jsme to vysoko. No. Dostáváme se k další kapitole a to je metodika letu. Co se nechal letoun líbit a co naopak neodpouštěl. Tím myslíme Su-25 samozřejmě. Byl velice přátelský na létání. Když se dostal do vzduchu, tak to bylo úplně hodné aero, dalo si líbit jako hodně věcí. To letadlo mělo sloty a klapky, které se daly vysunout do takzvané manevrovací konfigurace, kde se ty klapky a sloty jenom povysunuly. A v ten moment to bylo úplně jiné aero. Jo, právě jak ty sloty a klapky ovlivňují tu mezní vrstvu nad křídlem, tak tam to bylo znát a byly stanovené určité maximální povolené úhly náběhu, které my jsme viděli na ukazatelu, který tam je. Ale jakmile se to přetáhlo, tak to letadlo pořád drželo. Takže tam to opravdu se s tím dali dělat potom divy. Jo, proto my jsme lítali tu akrobačku většinou na tu manevrovací konfiguraci. Ale na zemi, na vzletu a na přistání si na to člověk musí dávat pozor. Jo, to už jsme to zmínili, co se stalo trošku tomu našemu kolegovi, ale i na přistání, jak už jsem taky říkal, jakmile tam byl trošku boční vítr, nebo prostě se to letadlo trošku rozkomíhalo, tak tam to dokázalo vytrestat jako fest. Jo. Tam dobrá zpráva byla, že tam byly 2 brzdící padáky a hlavně na přistání, když už opravdu bylo zlé, tak stačilo většinou vyhodit ty brzdící padáky a ty to letadlo zastabilizovali. Jo. Ale nebylo to příjemné. Jakmile to člověk nepodchytil, buď boční vítr, nebo trochu ho to někde smeklo bokem, tak jako bylo to nepříjemné. A i při tom bočním větru vlastně ten padák ti jako ve finále taky asi moc nepomůže. Tam byl limit, tam byl nějaký limit, tam bylo, jak jsem říkal, myslím 13 metrů z boku, ale na padák byl menší, já nevím, jestli 10, myslím, ale určitě byl menší, jo, nebo dokonce 8 metrů, že s velkým bočním větrem už se ten padák nemohl používat. To by tě vytáhlo z dráhy ven, to bys neudržel. Jo. A ty klapky a sloty, když byly vlastně v té bojové poloze, nebo v té manévrovací poloze, nebo jak si manévrovací poloze, konfigurace. Mělo to nějaké omezení, jo. Mělo to omezení rychlostní, že jsi musel dát bacha třeba Mělo to omezení tehdy, když se to vysouvalo a zasouvalo. Ale myslím si, že to nemělo omezení jako rychlostní tehdy, když už to bylo jako vysunuté a prostě bylo to stabilizované v té poloze. Jo. Vy jste na těch klapkách lítali i ty bombardování nebo různý steče a podobně, ne? Jak kdy. Jo, jak kdy. Když jsem byl sám a bylo to jako jenom jedno letadlo, tak jsem to občas použil, protože mi to umožňovalo daleko líp s tím letadlem manevrovat. Když jsme lítali ve skupině, tak tam to nemělo smysl, protože tam ten vedoucí musel letět katolicky, jo, aby ti ostatní se udrželi. Jo, a tam už to nemělo smysl. Jo. A nepamatuju se, že bychom někde ve skupině to používali. Jak říkám, já jsem to používal, když jsem byl sám, tak jsem to používal. Když už se bavíme o klapkách a vlastně o tom, jakým způsobem bylo udělané řízení, vy jste lítali vlastně jako vzlety i přistání na stejný polohou tlakových klapek, že jo? Jo, tam byla vzletová konfigurace, tam se vysunuly klapky, to mám někde napsané. 35-40 třeba nějaký? Tak nějak, jo, sloty na 12 stupňů, jo, a to bylo jak na vzlet, tak na přistání. No ale potom už se to uzavřelo všechno, nebo zavřelo, jo, to letadlo se vyčistilo, už to potom letělo jako pěkně. Mě to jako trošku překvapilo, když jsem si to o tom četl, protože většinou letadla mají klapky na vzlet. Ano. A 10 stupňů, že jo, a pak mají klapky na přistání, které jsou vysunutý mnohem víc a u toho Sučka vlastně to byla vždycky jedna poloha klapek, jestli se nemýlím. Jedna, no, a já si myslím, že oni to udělali schválně, že vlastně tu vzletovou původně asi polohu použili právě na to manévrování. Jo, a ukázalo se, že prostě to je dobré, že to tím pádem to prostě opravdu dobře lítá to aero.
Pak se ještě zeptám, ono to vlastně mělo přestavitelný stabilizátor, že jo, to Aero? Jakmile si šáhl na klapky jako a na sloty, tak se přestavili stabilizátor. To šlo jedno s druhým. A bylo to hodně znát, jakože to přestavení toho stabilizátoru, nebo jsi to vlastně za tohle tu ani nepocítil, že se ono to určitě nějak jako s tím letadlem zacvičilo, ale nebylo to tak, že by prostě ti to hodilo do vývrtky nebo něco takového vůbec. Jako ne. Jako opravdu to bylo dobře udělané. Jaké měl ten letoun provozní limity a jak se choval v mezních režimech letu? My tam byly dvě série, jedna byla, my jsme tomu říkali stará, ta měla, myslím, 850 km za hodinu jako limit, ta novější měla 1000 a 0,85 Macha, myslím si, už to taky nepamatuju. Jo. Ale potom a všechno to mělo, myslím, 5,5 Gčka, jo, že tam bylo jako limit. Jo. Ono to zvládlo daleko víc, jo, prostě tam, jako když už to zabral, tak to dotáhl víc, ale protože tam bylo záznamové zařízení, které to na tobě všechno bonzlo, jo, tak tam slítal tak, abys to prostě nepřesáhl, protože to letadlo dostávalo víc zabrat, tam by taky nevíš, jako jestli tam něco povolí nebo nepovolí, když to byl jako fakt výkovek. Ale dávalo se na to pozor. Jo. A tam ty omezení hodně naskakovaly podle toho, co jsi tam měl za podvěsy. Jo, už když tam byly jenom samostatné přídavné nádrže baky, tak už to mělo nějaké omezení, jakmile tam přišla nějaká další výzbroj, už to mělo nějaké omezení. Jo. A to byla jedna z věcí, když jsme šli na nějaký, já nevím, ty bombardovací střelecké úlohy, tak podívat se vlastně, co máme podvěšené a jaké to má omezení. Jo? Protože to bylo tolik, že to si nezapamatoval. My jsme na to měli kartičky takové, na které se zmrkl a tam se dozvěděl, jako, co to má za omezení, ale to se zapamatoval za ten jeden let. Jo? Druhý let už to mohlo být úplně jinak, jo? Když si měli nový zbroj. Taková třeba minimální manévrovací rychlost, nebo vůbec minimální rychlost toho Aera byla jaká? Tam se chodilo, tam bylo nějak stanovené nějaká minimální rychlost, pod kterou se nemělo chodit. Já si myslím, že to bylo asi 300 km za hodinu. Jo. Tam vývrtky ani pády na tom letadle nebyly dovolené, byly striktně zakázané. Jo. Ta příručka prostě, nepamatuju, že bychom to někdy dělali. Jo. A jak říkám, ty omezení prostě byly dané tím, že když si měl nějakou větší zátěž, jo, to letadlo bylo těžší, tak samozřejmě i ta minimální rychlost se ti zvedala potom. Jo, takže ty už si potom třeba letěl pořád rychlosti 600 nebo 500, jo, prostě rozumíš, už nikdy jsem nechtěl jít na nějakou malou rychlost, jsem měl zatížené aero, že? Takže spíš taková ta přirozená logika, že si prostě měl rychlost, která tě prostě nesla v tom vzduchu. No. Měla nějakou tendenci třeba, nevím, třást se nějak, nebo klonit někam, klopit, i třeba na maximálních rychlostech? Když jsem dělal zálety, tak já jsem zkoušel jednu dobu z toho vyždímat, co to jde. Jo, ale v té příručce někde bylo napsané, že tam to má vliv na to, že to letadlo může být podélně méně stabilní, ale nepamatuju si, že by tam s tím byl nějaký problém. A nepamatuju si, i když jsme měli velké rychlosti, že by tam to letadlo někde prostě nějak záludně někde utíkalo nebo něco prostě klonilo, klopilo. Ne, nebylo tam nic takového. Co třeba stabilita v ostrých zatáčkách nebo při velkých úlech náběhu, všechno jako v pohodě? Nikam nemělo to tendenci třeba upadnout? Tam právě když se lítalo nějaké opravdu velké úhly náběhu, tak teď to řeknu na sebe, já jsem používal tu manévrovací konfiguraci, která mě vždycky podržela, která opravdu z toho letadla dělala jiné letadlo, že se si mohl dovolit daleko víc. Jo. Ale i když jsem to měl zasunuté, když jsme lítali akrobačku na nějaké větší výšce, tak jsme to lítali na tom čistém letadle se zavřenými klapkami, slotama a tam to lítalo bez nějakých problémů. Jo, tam si to normálně natáhl na nějaký 4,5 Gčka, jo, a ty motory to urvaly a nahoře v tom přemetu jsme měli asi 300, si myslím. Prostě nepamatuju. Jo, takže tam jsme lítali jako s čistou mašinou, ale když se lítalo třeba trošku při zemi a mělo to být, a věděl jsem, že půjdu už na nějaké větší úhly náběhu, anebo tam bude nějaký divočejší lítání, tak jsem si dal tu manévrovací konfiguraci. Tam mě vždycky podrželo.
Jaká byla vzletová rychlost a chování letounu při minimální a maximální váze? Ono to nebylo ani moc znát. Ono samozřejmě, když to letadlo bylo naložené, tak se pomaličku rozjíždělo, ale nepamatuju si, že by byl nějaký zásadní rozdíl. Jo. My taky na té maximální váze jsme toho moc nenaletali, protože ty cvičné lety, co jsme měli, tak vždycky byly s nějakou redukovanou váhou, ale nepamatuju si, že by prostě, když jsme měli letadlo naložené jako plné, že by to byl nějaký zásadní problém. Samozřejmě ta rozjezdová dráha, jo, do té rotace, do toho zvedání předního kola a potom to odpoutání bylo trošku jiné, ale nebylo to zásadní jiné. Takže jste to ani nepočítali, třeba jako dopravní piloti počítají na základě váhy, počasí a podobně nějaký vzletové rychlosti? Počítali jsme to tehdy, když jsme věděli, že budeme na nějakém krátkém letišti, což by jsme v podstatě nikdy asi na krátkém letišti nebyli a občas jsme to počítali z nějakých cvičných důvodů. To letadlo dokázalo na nějakých 600 metrech bez problémů odstartovat a my jsme měli 2,4 km dlouhé dráhy, takže tam bohatě to šlo a nebyl s tím žádný problém. Mhm. Jaký byly postupy pro přerušení vzletu na maximální vzletové váze? Tam nikdo to neřešil tak, aby to bylo jako u civilních letadel, že to letadlo by mělo zůstat na dráze. To letadlo se mělo dostat do vzduchu, pokud by se opravdu stalo někde těsně předtím, než to letadlo by se odpoutalo, že mi vysadí motor, tak samozřejmě asi bych stopnul ten další motor, začal brzdit. Pokud bych měl na to rychlost, tak bych vyhodil brzdící padák, ale ta letiště v té době, co my jsme lítali, byly vybavené takzvanýma rollstopy, což byla taková síť na konci dráhy, která by se zvedla a která měla to letadlo chytit, aby to letadlo nepokračovalo někam za letiště. Takže tam se to řešilo tímto způsobem. Tam nebyl žádný nějaký vyloženě postup, aby to bylo v rychlosti V1, V2, jo, což znají dopravní piloti dneska, tam nic takového se neřešilo. Mm-hmm. Tam jako vysadil ti motor, stopneš druhý, začneš brzdit, když máš rychlost na padák, vyhodíš padák a modlíš se, aby jsi byl na dráze. Mm-hmm. Stalo se to někdy, že vyjelo aero do rollstopu, nebo se to vždycky podařilo udržet na dráze? No vyjelo jedno aero ven, ale to bylo prostě tehdy, když zkoušeli nové padáky a tam to udělali blbě, tak vyjelo ven. Ale jinak nepamatuju si, že by někdo vyjel z dráhy. A já se ještě vybavuju taky, že když jsme se bavili vlastně o nějakém intenzivnějším brzdění, ty jsi zmiňoval, že vlastně v případě, že se ty pneumatiky a ty disky zahřály na určitou hodnotu, takže v podstatě tam byla pojistka, která je vypustila, ty kola. V těch discích byly tavné pojistky, které byly udělané tak, že když se ten disk zahřál na určitou hodnotu, tak oni se rozstavili a vypustili vzduch z pneumatik. Bylo to udělané protože ty brzdy, to letadlo bylo těžké. Jo. Zastavilo na relativně krátké dráze a vlastně celá ta energie musela být pohlcená těma brzdama a ty se enormně zahřívaly. Takže aby nedošlo k explozi pneumatiky tím, že se přehřeje vzduch v těch pneumatikách, tak ty tavné pojistky zapracovaly a vypustili ten vzduch předtím, než by došlo k přetržení nebo k roztržení té pneumatiky. Stalo se to někdy? Stalo. Nestávalo se to často, ale stalo se to. A stalo se to spíš na dráze nebo až po pojíždění nebo při pojíždění třeba? Stávalo se to třeba někdy až těsně předtím, než to letadlo dojelo na stojánku, jo? Protože ty brzdy pořád se trošku ještě jako zahřívaly, nebo ty brzdy zahřívaly ten disk a ten zahříval ty tavné pojistky, takže až tam to mohlo zapracovat. Taky to mohlo být třeba ovlivněné tím, že ten pilot rychle pojížděl. Jo, jakmile rychle pojíždí, tak ještě k tomu přidal další třeba teplo, které ještě bylo z té dráhy a tam to mohlo zapracovat. Takže stalo se to i třeba hnedka po uvolnění dráhy, anebo se to stávalo, si pamatuju, těsně předtím, než dojel na stojánku. Odnesli to ty pneumatiky? To už s tím se nedalo jet. To bylo na výměnu. Nebylo to na výměnu. Já si nepamatuju přesně, jak s těma tavnýma pojistkama to bylo, ale myslím, že ty se dali vyměnit. Jakmile se vyměnili a nafouklo se to kolo, tak mohlo to letadlo jet zase dál, protože oni otáhli. V té době tam už to nejezdilo na motorech. Ty už to trošku zmínil, no, jak se letoun choval vlastně na běžný a na maximální váze, jaký měl letový vlastnosti, jestli to jako výrazně lišilo, ty jsi říkal, že vlastně moc ne. Nelišilo se to, ne. Povolený rozsah obratů, omezení třeba náklonu v zatáčkách, maximální přetížení, všechno bylo víceméně
Tam bylo přetížení, jak už jsem říkal, bylo dané tím, že tam bylo, myslím, obecně dané 5,5 G jako maximální přetížení. Ono se to dalo dosáhnout opravdu tehdy, když člověk měl rychlost, jo, potom v té obálce dosáhl vlastně toho maximálního 5,5 Gčkového limitu. Ale jinak to aero bylo prostě klasické, ono to bylo cítit, ono jakmile to začínalo se prosedat, tak už jsem cítil, že už to není ono, tak jsem trochu povolil, jo, a prostě nechal jsem to aero, ať se sekne do toho vzduchu a pokračuje dál. Byly nějaké omezení třeba při letech s plnými nádržemi přídavnými, tak nějaké omezení v zatáčkách, přetížení taky? Byly, já už jsem to říkal, jakmile se tam cokoliv podvěsilo, tak každý ten podvěs měl nějaký vliv na ty limity. To největší omezení bylo, když tam byly 4 podvěsné nádrže. Nevím, čím to bylo, nedočetl jsem se to, jestli to bylo opravdu tím, že se tam posouvala centráž, a nebo že opravdu ty nádrže způsobovalo nějaké kroucení křídla a mělo to nějaké negativní efekty, ale tam ty omezení byly největší. Jak na rychlost, tak na Gčka, na všechno. Vzpomínáš si na hodnoty rychlostí? Já si myslím, že maximálně na rychlost to bylo nějakých asi 550 a přetížení myslím jenom, že 2,5 Gčka. Že tam to opravdu nebylo na to, aby se s tím cokoliv dělalo, jo, ale to se nepočítalo se s tím, že se s tím bude bojovat, jako když se šlo bojovat, tak se to odhodilo a šlo se do boje. No. A byl nějaký rozdíl mezi tím, jestli ty nádrže byly plný nebo prázdný? No, my jsme to brali tak, že když ty nádrže jsou prázdné, tak už to omezení tam není. Jo? Takže jakoby nebyly. Ale chovali jsme se k tomu jako katolicky. Jakmile tam byly 4 nádrže, to jako každý k tomu měl tak nějak respekt, jo, a nemyslím si, že bychom to nějakým způsobem šponovali ty aera. A s těmi 4 nádržemi to jste lítali nějaký jako dlouhý, vysoký přelety, nebo? Lítali jsme s tím některé ty lety, co jsme lítali do zahraničí a vím, že jsme to jednou zkoušeli jenom tak, že jsme letěli asi 2krát okolo republiky. Jo, jako a chtěli jsme vědět, jak to přečerpává, co to dělá, jo, kolik to žere, jo, jestli to odpovídá těm tabulkám, které tam máme, protože do té doby to nikdo neskoušel. A ono to celkem sedělo a bylo to podobně jak u těch dalších air, že jakmile tam ty podvěsy byly, jakmile tam bylo moc podvěsů, tak to aero žralo podstatně víc, třeba 2krát víc než normálně. Jo, že ta čistota, ta aerodynamická tam prostě zmizela, jo, a bylo to třeba tlačit těma motorama. Rozumím. Můžeš nám prosím popsat, jakým způsobem spolu chodily sloty a vztlakové klapky? Protože jestli to chodilo spolu v nějakém automatickém režimu, nebo jestli to všechno bylo jako manuálně ovládané? Bylo to manuálně ovládané. Jo. Byl tam 3polohový spínač, který měl vlastně ty 3 polohy. Jedna byla ta letová konfigurace, druhá byla manevrovací a třetí byla letová přistávací. Ale pilota v podstatě nezajímalo, jo, do jakých úhlů to se to natáčí. Jo. Tam jenom bylo vidět na tom indikátoru, jestli to mám vysunuté nebo nemám. Takže já, když jsem přepnul z jedné polohy do druhé, tak automaticky se mi ty sloty, klapky a stabilizátor nastavili do té polohy, co bylo předdefinované. Jo, a chodilo to u všech letadel stejně. Když jsem dělal zálety na těch letadlách, tak samozřejmě tohle se zkoušelo, jestli tam prostě není nějaká výchylka, jako nebývala. Jako tam to chodilo opravdu jako dobře. Samozřejmě jako u všech letadel, u většiny letadel, jakmile si prostě šáhneš na nějakou mechanizaci nebo na něco, tak to musíš vyvážit. Jo, takže tam vždycky trošku někde ty momenty byly, ale nebylo to nic nepředvídatelného a nic nezvládnutelného. A chodilo to teda všechno spolu na jedno, chodilo na to základě všechno, toho spínače, ano. Který je vlastně na levé straně kabiny, tuším. Přesně tak. A bylo možné to přepnout i třeba do nějakého manuálního režimu? Nedokážu si představit, při jakém režimu letu chceš mít otevření třeba jenom vztlakové klapky a ne sloty, ale chodilo to spolu. Ne, nešlo, vždycky to chodilo spolu. A žádný manuální režim tam ne, nic takového, aby se ovládali klapky nebo sloty, samostatně tam nebylo. Pak se zeptám na stranovou stabilitu sůčka. Jak byl ten letoun stranově stabilní a jestli ta dělená směrovka, vlastně, která tam je teď docela hezky vidět, tak jestli souvisí s tlumením stranových kmitů vlastně. Tak to letadlo obecně mělo velké rozpětí a krátký trup, takže ono bylo náchylné na to, aby to dělalo ten Dutch roll. Jo. A díky tomu se tam dal vlastně ten damper, ten tlumič bočních kmitů, který to dokonale eliminoval. Já si nepamatuju, že by to letadlo nějakým způsobem někde kolíbalo se nebo chodilo někde bokem, jo, takže
předpokládám, že ten tlumič-počník mi tu fungoval vždycky dobře. My už jsme se o tom trošku zmínili. Byly nějaký konstrukční rozdíly mezi letouny z úvodních dodávek a mezi letouny z těch pozdějších verzí? My jsme obecně měli 2 série těch letadel. Ta první byla starší a další prostě mladší. Ty zásadně v čem se lišily, tak byly posilovače řízení, které byly na křídelka. U těch starších to opravdu člověk si musel máknout, aby dokázal to letadlo nějakým způsobem naklonit nebo udělat výkrut, tak to už si máknul pořádně. U těch novějších to chodilo jako opravdu dobře. A jak už jsem říkal, byl tam rozdíl v té maximální rychlosti. Já jsem nikdy nepochopil, proč to bylo, protože ty letadla byly úplně identické. Tam opravdu byly jenom ty rozdíly v těch posilovačích. Asi tam byly ještě nějaké další maličkosti a to už se nepamatuju. Jo. Já si vybavuji ještě brzdící štíty, tuším, že? Jo, a brzdící štíty byly taky trochu jiné. U těch nové série tam byly trošku jinak propracovanější, ale asi to byly ty 2 věci, jo, že ty posilovače a tady ty brzdící štíty. Vidíš, ještě jsi to študoval. Jak účinný byly ty brzdící štíty a zeptám se, jestli se teda automaticky otevíraly na nějakých maximálních rychlostech, nebo jestli byly vysloveně jakoby na manuální zásah pilota, jestli se otevíraly. U té nové série byly samozřejmě účinnější, protože měly větší plochu a fungovaly celkem dobře. Na to, co jsme potřebovali my, tak fungovaly. Jo. A na tom letadle nebylo nic, co by fungovalo automaticky. Jo, z hlediska zasouvání, vysouvání podvozku, klapek, jo, nějakého toho dempfru nebo něco. Všechno bylo na tom, že to musel pilot zapnout. Jo. Ta filozofie byla taková, že sice automatika je dobrá, ale když potřebuju při přistání zasunout podvozek, protože se mi blíží konec dráhy, kde je betonová zeď a tam se bezpečně zabiju, tak radši zavřu podvozek a to letadlo zabrzdím na té dráze, jo, než abych se prostě zabil o tu zeď. Jo. Takže tam to bylo tímhle způsobem udělané, že opravdu všechno bylo na pilotovi. Všechno to řídil pilot. Když se ještě vrátím k těm štítkům, to znamená, otevírali se manuálně a používal se je například i během stečí, ty štíty, nebo tam to nebylo potřeba? Používali se, když to třeba přehnal a měl si nějakou velkou rychlost prostě a potřeboval zmít nějak to letadlo zastabilizovat, tak si to prostě použil. Ale snaha byla to nepoužívat, jo? Protože když ty se naučil to používat, tak potom to mělo strašně blbý efekt tehdy, když si letěl ve skupině. Ve skupině obecně, když někdo ti letí vpředu a vysune ti brzdící štíty, tak ty už to nechytneš. Jo? Ty většinou ho prostě někde předletíš, anebo máš hodně práce, aby ses tam udržel. Jo? Takže snaha byla ty štíty nepoužívat právě proto, že když jsme lítali ve skupinách, tak by to byl blbý návyk pro lítání ve skupinách. Když jsi zmiňoval ty lety v malých výškách, stávalo se vám, že jste měli třeba nějaký střety s ptáky a podobně? Stávalo. Jo. Stávalo jako ty malé výšky, prostě tam se tomu člověk nemá jak vyhnout, jo, to se stávalo. A když prošel vlastně ten pták motorem, tak zpravidla ten motor to jako skroupnul v pohodě, nebo s tím byl nějaký problém? Já si na Sučku nepamatuju, že bychom měli poškození motoru tím, že jsme nasáli ptáka. A my jsme často mívali ty střety s ptákem tak, že to chytla nějaká jiná část toho draku, než že by to nasál motor. Jo. Když to nasál motor, většinou ten motor to schroustal. Snažili jste se to nějakým způsobem, řekněme, eliminovat nebo trošku proti tomu bojovat, třeba tím, že jste rozsvěceli světla v malých výškách nebo jste lítali menšími rychlostmi, protože těch 600 km za hodinu už asi pro ty ptáky je problém, aby se vyhnuli? Lítali jsme se světlometama, to jsme lítali na té malé výšce téměř pořád. Ale na rychlostech jste se neomezovali? Na rychlostech ne, protože tam, když si přidal nebo když si ubral, tak si měl vždycky větší spotřebu paliva. Těch 600 km za hodinu byla optimální rychlost, jo, na tu spotřebu paliva, jo, pro to letadlo. Takže my jsme lítali těch 600 kvůli tomu, že jsme měli jako nejlepší spotřebu paliva, co jsme mohli mít. S jakým maximálním a minimálním množstvím paliva bylo možné sedat s tím Sučkem, tak aby byla zachována pokud možno nějaká bezpečnost toho letu, abyste měli dostatečnou zásobu na nějaký alternate a zároveň třeba, aby ta zásoba toho paliva nebyla příliš velká kvůli podvozkům. Že?
Tam bylo stanoveno, že můžeš přistávat s maximální hmotností nějakých 13 300 kg, jako celkovou hmotností toho letadla. Což zhruba odpovídalo tomu, že máš naplněné všechny vnitřní nádrže toho letadla palivem, to znamená trupový, křídlový. Jo? Znamenalo to, že když ty po vzletu letěl s plně naplněným letadlem a měl si ho ještě podvěšený a potřeboval ho okamžitě přistát, tak kdybys prostě odhodil všechny podvěsy, tak jsi mohl okamžitě přistát. Jo? Kdyby bylo opravdu nějaká super velký nějaký problém. Ale nepamatuju, že by se to stalo vůbec. Jo. Takže provozní spolehlivost toho jako v tomhle ohledu to bylo jako spolehlivé a měli jsme fakt jako špičkové mechaniky, ti kluci na to makali a bylo na ně spolehnutí. Zeptám se, jaký byly přistávací rychlosti v závislosti na váze vlastně. A taky, jestli jste prováděli nějaký kalkulace nebo víceméně pilot to odhadl. My jsme většinou lítali tak, abychom chodili na přistání s nějakým zbytkem paliva, jestli to dobře pamatuju, asi 1200. Protože to ti zabezpečovalo ještě to, že když třeba v Pardubicích by ti někdo zablokoval dráhu, tak doletíš do Čáslavi bez nějakých problémů a s menším stresem. Jo? Takže těch 1200 bylo takový asi, co já si pamatuju, tak takový ten běžný zbytek. A samozřejmě my jsme lítali ty lety tak, abychom byli co nejvíc ve vzduchu. Jo? Takže já jsem letěl opravdu tak, abych těch 1200 měl, jako když dosedávám, jo? Nebo 1100. Jo? Takže jsme se snažili ty letadla prostě vyždímat, co to jde. No. A že byste se nějak, nebo takhle, jestli bylo hodně znát, když třeba to aero opravdu bylo těžší na to přistání, takže ta minimální rychlost byla vyšší, nebo jste to moc neřešili? Ne, jako tam... Platilo to furt stejně. Tam jako když jsi měl, já nevím, 1500 kg, nebo jsi měl 900 kg, tak to nebylo na tom přistání extra znát. Při jaké rychlosti bylo možné vypustit ty brzdící panáky? Maximální rychlosti? Já si myslím, že 230 km za hodinu, a to už musel být na zemi. Jo. A ve výdrži? Mohl jsi to udělat ve výdrži, ale musel jsi mít 230 km. Jo. To bylo jediné omezení vlastně. No, tak ale jako ono to šlo, když to letadlo bylo lehké a nebylo naplněné palivem, tak standardně se chodilo do bodu vyrovnání na 250 km, ale mohl jít až na, myslím, že až na 220. Jo. A dělali jsme to pro efekt, když jsme dělali prostě letecké vystoupení, jo, jsme to vyjazovali ve vzduchu. Jo, ale šel si prostě na menší rychlosti, jo, do bodu vyrovnání, to letadlo pořád letělo bez nějakých problémů. Jo. Ale metodicky to nebylo dobře. Jo. A chovalo se to normálně, když to vyhodil? Tak jako bylo to měkčí, jo, ta rychlost tam znát byla, jo, musel s tím spočítat. Bylo to tak, že ty, když si vyhodil ten brzdící padák, tak si letadlo musel dotáhnout celkem razantně, jo, na větší úhel náběhu, protože to okamžitě spadalo na zem, takže ty tím dotažením toho letadla si získal nějaký vztlak, který ještě tomu letadlu pomohl k tomu, aby to netřísklo prostě do té dráhy tak moc, jo. I tak to byla celkem pecka. Takže to bylo opravdu pro efekt. Dostáváme se ke kapitole, která asi v případě tohoto letounu bude úplně nejzajímavější, a to jsou zbraňové systémy a taktika boje. Za jak dlouho dokázal letoun odstartovat v případě poplachu? Tím narážím trošku na to, že asi bylo potřeba si souhlasit inerci, předtím udělat předletovou prohlídku, nahození motoru, vzlet a podobně. Cvičili jste něco takového? Cvičili, nebylo to tak jako u stíhačů, kdy opravdu oni potřebovali do, 5 minut být ve vzduchu. Sučko mělo celkem zajímavou inerční gyrovertikálu, což byly gyroskopy, které dávaly údaje jak pro umělý horizont, tak pro kompas. Bylo to celkem přesné zařízení, ale to zařízení se potřebovalo před letem vždycky se souhlasit s rotací země, takže musel se to 15 minut roztáčet. Byla tam nějaká na to kontrolka, která když blikala, tak to asi nebylo, a když začala svítit, tak už to bylo, anebo opačně. A tohle bylo asi největší omezení tady v tom, aby to letadlo mohlo hned a rychle odstartovat. Ta gyrovertikála se dalo otočit nebo roztočit i za 5 minut v nějakém zkráceném režimu. My jsme to používali tehdy, když jsme to roztáčeli na motorech.
ale samozřejmě ta přesnost potom byla menší. Jo, takže to bylo asi největší omezení. Potom už to spuštění motoru šlo celkem rychle, tam nebylo co řešit, ty motory nabíhaly celkem spolehlivě a potom jenom od jedna dráhu odstartovat, ale to roztočení té gyrovertikály to zabíralo těch 15 minut. Jak často jste cvičili střelby? Ty jsi vlastně říkal, že 2krát v týdnu jste většinou jako lítali na střelnici nějaký bojový použití, ale předpokládám, že to asi vždycky nebylo s municí, nebo bylo? My jsme toho létali celkem dost a na ty střelnice, když byla sezóna, tak se lítalo celkem často. Jak jsem říkal, nás odvelili kdysi do Malacek a v těch Malackách jsme lítali na tu střelnici vlastně pořád. Jo. Ale tam to záviselo na tom, jak kdo co potřeboval létat. Tak my jsme měli například naplánované, a teďka je to fakt jako příklad, 20 akrobaček za rok, tak plánovalo se to tak, aby ten člověk těch 20 akrobaček neodlítal v lednu a potom celý rok prostě to nelítal. Tak každý měsíc odlétal například 4 akrobačky, jo, a tím pádem se to plnilo ten jeho grafikon. Takže tam to bylo stanovené vlastně tím, že je tam nějaký plán, který se celkem dost dodržoval. A dodržoval se tím, že se to létalo nějak rozprostřeně, jak jsem říkal, prostě přes celý rok. A když se vrátím k těm ostrým střelbám, jak často jste tak jakoby cvičili? Já si myslím, že tak minimálně jednou týdně jsme chodívali na střelnici, že tam se to opravdu plánovalo celkem často. Nelítali jsme z nějak moc vyzbrojenýma letadlama, ale lítali jsme na tu střelnici a lítalo se ostře. Takže opravdu jednou týdně jste letěli s ostrou municí na střelnici? Řekl bych, že ano. Já už si to nepamatuju úplně přesně, ale řekl bych, že ano. Opravdu jsme to lítali často. A nějaký suchý nácviky, nebo tak, jak si popisoval vlastně původně s tím kanonem, kdy jste nebo nacvičovali na fotokulomet, tak to bylo taky běžnou součástí toho výcviku? Dělalo se to tak, že vlastně ty suché nácviky se dělaly třeba na letišti a dělalo se to třeba tehdy, když jsme neměli k dispozici žádnou střelnici. Jo, že se to nedalo tak, abychom aspoň něco dělali, abychom trošku se udrželi v té kondici, prostě v tom našem hlavním poslání, tak se lítaly ty nácviky právě na letišti. Ale nelítali se často. V těch Pardubicích tam byl problém v tom, že to je ve městě to letiště. Jo? A ty letadla sami o sobě tam dělali celkem jako rámus a ty steče na pozemní cíle, ty jsou hlučné, protože člověk chodí nízko. Jo? Takže tam jsme se tomu snažili vyhýbat a chodilo se potom někam třeba do terénu. Jo? Ale když byla možnost letět na střelnici, tak se chodilo na střelnici. Seznámíte nás postupy činnosti na střelnici, to znamená jako letový postupy, s kým jste byli během cvičných útoků na spojení a předpisy pro nácvik bojové činnosti, tak aby byla zachována bezpečnost jak pilotů, vlastně, kteří letěli v té formaci, pokud už ve formaci letěli, a zároveň i těch vojáků, kteří byli na zemi? Všechno to začalo už tím, že se to začalo plánovat. Už třeba den dopředu. Jo, se řeklo, že půjdeme na střelnici, teď se řeklo na jakou střelnici. Tím pádem, když my jsme věděli, že jdeme na tuhle střelnici, tak už jsme se mohli podívat, jaká je tam terčová situace, jak to tam vypadá. Věděli jsme tam, jaký je tam ten náletový kurz, my jsme říkali bojový kurz, takže to je vždycky směr, ve kterém se na té střelnici střílelo, a to bylo právě kvůli té bezpečnosti, kdyby náhodou někde něco uletělo, tak ať to prostě spadne do lesa a nespadne to do vesnice, která byla třeba nějakým jiným směrem. Takže začalo to už tou přípravou. Řeklo se, bude se samostatně, bude se ve dvojicích, bude se v roji, řeklo se, jakou se půjde municí, jestli půjdeme standardně, když to bylo cvičné, tak my jsme většinou to lítali tak, že jsme měli 2 cementové pumy 100 kilové, jedna byla bržděná, jedna byla nebržděná, měli jsme rakety, myslím, že 2 rakety, S5, a měli jsme 30 nábojů v kanonu. To byla taková standardní výbava těch našich cvičných letů na střelnici. Takže když to bylo standardní, tak jsme věděli prostě, co nás čeká. Když to bylo nestandardní, tak jsme se museli podívat na to, jak se nastavují parametry na zaměřovači, jaké jsou parametry celkové toho letu na střelnici s tou nějakou jinou výzbrojí. Když to byla nějaká ostrá puma větší ráže, tak samozřejmě se to dalo jinak, než když to bylo něco menšího. Takže my jsme si to kompletně všechno nachystali už ten den předtím
Jo, a když další den bylo dobré počasí a všechno klaplo, střelnice byla zabezpečená, tak jsme vyrazili na střelnici. Na střelnici většinou býval řídící střeleb, to znamená, byl tam někdo z nás, z pilotů, kteří měli vysílačku a dávali pozor na to, aby jednak my jsme to dělali dobře, ale taky dávali pozor na to, aby ta střelnice byla připravená, takže on byl ten poslední člověk, kterému zahlásili střelnice připravená, uzavřená, můžete lítat, hasiči nachystaní, kdyby byl nějaký požár nebo něco takového. A na základě toho my jsme vyrazili na střelnici. Většinou to byl normálně klasický navigační let. Když jsme doletěli ke střelnici, tak jsme rádiem navázali spojení s tím řídícím střelby, který nám řekl, máte volno. My jsme už po cestě měli nastavené všechny ovládací prvky právě na ten první úder, na tu první steč. Většinou to bylo, když jsme měli cementové bomby bržděné, tak to bylo odhoz bomb z 90 metrů bržděných, takže doletěli jsme ke střelnici, tam jsme doletěli na ten bojový kurz, my jsme měli stanovené čáry, na kterých se zapínal ten poslední hlavní vypínač výzbroje. Když jsme ho zapli, tak všechny zbraně už byly v podstatě nachystané a čekali jenom na to, až zmáčkneme tlačítko odhozu a tam jsme začali manévrovat tak, abychom zaměřili letadlo na cíl a odhodili to nebo odstřelili prostě tam, kam potřebujeme. A když jsi mluvil o té výšce 90 metrů, tak byla stanovená nějaká minimální výška pro odhoz pum, tak aby tě třeba nezasály střepiny, nebo když jste letěli ve víc letounech, který prováděli ten útok, tak musel si být, řekněme, výš, tak aby si neproletěl tím, co vlastně udělal ten letoun před tebou? To už byla nějaká taktika. Jo. Ta taktika se lítala spíš potom už na cvičení, kdy už lítalo těch formací víc. Když jsme lítali normálně na střelnici, tak se to dělalo tak, že jsme vždycky lítali ve skupinách. Buď jsme letěli ve skupině tam a tam jsme se rozdělili a každý samostatně jsme nějakým způsobem odházeli ty bomby, odstříleli. A nebo jsme to lítali všechno v té skupině. To bylo podle toho, co bylo stanovené. A zase to se řeklo prostě na zemi. Budete to dělat tak. Jo. My jsme si to potom v té skupině srovnali, řekli jsme si, jak to budeme dělat, jaké tam budou postupy. Vedoucí řekl, kdy co bude velet, což bylo standardně dané. Už jsme to měli pod kůží, jo, že tak už nám to prostě celkem šlo jako samo. No a tímhle způsobem jsme prostě fungovali. Tam jako nebyl žádný problém, jo, v tomto odletět, jo, protože už jsme to měli odlítaný hodně. No. A ten náletový směr byl teda jenom jeden, ze kterého jste vlastně působili nějak na ten cíl většinou? Na střelnici, když jste házeli s ostrýma? Podle toho, co to bylo za střelnici. V drtivé většině to byl jenom jeden, jo, protože opravdu tam se dbalo na to, aby když někde uletí nějaká raketa, tak aby prostě letěla do lesa, neletěla někam dál. Ale když jsme ještě třeba lítali na Malacky, tak Malacky to mohly mít z více směrů. Jo, protože to byla velká střelnice, tam ta bezpečnost byla, ale ty, řekl bych, výcvikové lety, ty takové udržovací, tak ty jsme většinou lítali prostě z jednoho směru na jedné terče, jo, už jsme to tam celkem znali, ale když bylo nějaké cvičení, tak tam už se lítalo prostě opravdu z jiných směrů a trošku divočej. No. Jo. A chodili jste do toho náletového směru jakoby rovnou z první, vlastně, že jste hned při tom prvním útoku jakoby odhazovali? Jo, ano. Jo, to v podstatě ten nejúčinnější útok, jako když bychom na cokoliv šli, tak prostě hnedka z prvního. A teď by mě docela zajímalo, že to bude zajímavý, jak probíhalo vyhledání a následné zaměření cíle vlastně pomocí zaměřovače a toho laserového dálkoměru CLEM-PS, protože většinou jste asi všechno hledali na oko, že jo? Což při té rychlosti z malé výšky musel být jako relativně problém a ještě se jako zorientovat a označit ten cíl a pak to hodit. Tak nejlepší bylo, když jsme věděli, jako kde ten cíl, na který jdeme, je. Když jsme věděli, kde je, tak jsme si ho mohli hodit do mapy a už vlastně v mapě jsme si udělali přípravu tak, abychom se co nejpřesněji k tomu cíli jako dostali. Jo. Už jsme věděli, kde
vystoupat, abychom, dejme tomu, udělali stage na kanon nebo na raketu, anebo když jsme šli prostě na ty bržděné pumy, tak kde vlastně sklesat do těch 90 metrů, protože tam člověk musel mít trošku výšku, aby to viděl. Takže to bylo nejlepší. Jo. Když se to mělo vyhledávat, tak to už bylo složité. Tam už prostě člověk musel udělat nějaký manévr, musel se dostat do nějaké větší výšky. Jo, a vždycky prostě hledal, jako kde ten cíl je. Jo. A ten cíl jako a to používání té výzbroje byl v podstatě jednoduchý. My jsme doletěli někde do prostoru toho cíle. Jo, jakmile to letadlo mělo už zapnutou tu horkou výzbroj, jo, to znamená ten hlavní. A když jsme byli těsně před tím cílem, nebo když to letadlo ve steči už mířilo k zemi, tak se zapnul vlastně ten laserový dálkoměr, jo, který zpřesnil, jo, ten výpočet vlastně veškerých těch parametrů. Jo. A pro nás to vždycky znamenalo to, že ten záměrný obrazec někam prostě trošku odskočil, jo, protože jak ten počítač to spočítal, tak nastavil ty parametry na tom zaměřovači vlastně trochu jinak a tam jenom trošku bylo třeba zamanévrovat s tím letadlem, dostat to tam, kam já potřebuju a odhodit to. Byl přesnej? Byl přesný. Jo. Byl. S jakou přesností tak se dokázaly ty bomby odhodit? Bomby nejsou nikdy přesné, jo, protože jsou hloupé, že? Museli chytré bomby, aby to šlo úplně přesně. Proto se vždycky vozily ty bomby větší, aby to prostě dokázali eliminovat tu chybu pilota. Ale když jsme šli třeba na kanon, tak tam bych řekl, že to bylo s metrovou přesností. A zase já musím říct, že to bylo dílo těch kluků mechaniků, kteří nám ty letadla připravovali, nastřelovali, jo, kteří opravdu to udělali úplně přesně a potom to letadlo lítalo úplně fantasticky, jo, tedy v tomhle. Jaký typy útoků jste cvičili a v čem se lišili? Tím myslím jako typy cílů, když se šlo na radary, na rakety, na tanky, pak jako rozdíl mezi odvozem bržděných a nebržděných bomb v malé a střední výšce. To bychom tady museli být asi půl hodiny. Tak budem. Tam to vždycky záviselo na tom, jako proti čemu se mělo útočit, nebo jaký to byl typ jako toho bojového úkolu, který prostě to letadlo, nebo já nevím, skupina těch letadel měli dělat. Jo. Když to šlo na nějaké, dejme tomu, já nevím, soustředění nějaký, když to řeknu, pěchoty, jo, tak byla jiná výzbroj, než jako když by se šlo prostě na tanky. Jo, jiná výzbroj byla na radary, jo, a na takové to, takže vždycky z toho úkolu prostě vyplývala nějak výzbroj, jo, a zase a ta výzbroj na druhé straně ještě byla strašně ovlivněná tou taktikou, kterou jsme řekli, že na to prostě budeme dělat, jo, protože když bychom řekli, půjde tam jenom jedno letadlo a to letadlo musí ten cíl najít, jo, a musí ho zničit, tak bude mít jinou výzbroj. Než když tam bude 8 letadel a v tom roji tam vypustí 4 tuny, každé 4 tuny půl a některá se asi ujme. Jo. Takže vždycky prostě to bylo dané i tou taktikou. Takže tam, když se řeklo jdete na to a na to, tak k tomu už prostě jsme věděli, jakou výzbroj tam máme dát, jaké manévry budeme používat, jakou taktiku zvolíme, jestli prostě půjdeme ve formaci, nebo se rozdělíme. Takže tam toho bylo strašně moc, jo, tady tohle. Specifické úkoly byly, tak řekl bych, že to byl volný lov, ono se to tak nejmenovalo, říkal se to moderní průzkum, ale v podstatě to byl volný lov, kdy opravdu jedno letadlo šlo a v nějakém prostoru hledalo jako cíle, které byly důležité a snažilo se nějakým způsobem zničit. Jo. Takže my jsme vždycky měli maketu nějaké rakety a se někde vytáhla do pole a my jsme ji hledali a museli jsme ji nafotit, jo, a dovést ty fotky zpátky. Když jsem ji nafotil, tak to bylo dobře, bylo započteno. Jo. Takže jak říkám, těch manévrů bylo strašně moc. Jo. Pokud jsme měli bržděné pumy, tak jsme šli z malé výšky, protože to bylo nejefektivnější a nejpřesnější. Když jsme měli nebržděné pumy, tak většinou se střílelo i bombardovalo pod úhlem 20 stupňů ze střemlového letu. Z výšky asi tak 1000 metrů. 1000 metrů jako uvedení? 1000 metrů uvedení, ano. A vybírání? Vybírání podle toho, jak to bylo, ale tam bylo, jestli si to pamatuju dobře, tak my jsme kanony rakety odpalovali na zhruba 1200 metrech a to bylo vlastně podle toho, co mi ukazoval zaměřovač. Ten zaměřovač měl takový odpočet dálky, kde mi to ukazovalo, jak já jsem daleko od toho cíle a vlastně podle toho jsem potom střílel. Jo.
A těch 1200 metrů bylo právě těch bezpečných, jo, že jsem dokázal prostě se tomu vyhnout a nic by mě netrefilo. Kdybychom válčili, tak bychom museli jít podstatně blíž, protože z těch 1200 metrů některé věci nebyly vidět. Jo, takže... Když se šel tam, to znamená, že z nějakých 1000 metrů si teda uvedl to letadlo do steče, začal si klesat pod úhlem 20 stupňů, rychlost těch 600 přibližně? Tam už bylo 700 si myslím, jo? Tam toho bylo víc, jo? Nebo 750 dokonce. Už nevím přesně. A ve chvíli, kdy na dálkoměru si měl teda 1200 metrů a míň, tak si vlastně začal vybírat. 1200 metrů jako bylo minimální dálka. Jo, tak... Ty jsi mohl mít trošku víc, ale 1200 metrů jsi měl jako vystřelit a prostě vybrat. Jo. Aby se právě vyhnul těm střepinám, které by tam byly, pokud to byla ostrá munice. Rozumím. Když jsi to potom vybral, tak dělali jste i nějaký úhybný manévry, třeba odstřelovali jste klamný cíle nebo něco podobného? To zase byla taktika jako na to, jako jestli podle toho, na co jsme šli. Jo. Ale kdyby to byla bojová situace, tak vždycky. Jo. Tam se dalo navolit to střílení těch klamných cílů tak, že buď to mohlo odpálit ručně, a nebo to začalo střílet tehdy, když si zmáčknul vlastně tlačítko jakékoliv výzbroje. Jo, takže když si potom udělal steč a začal si vybírat tu steč, tak za tebou prostě šly fléry, jo, které tě měly ochránit vlastně proti těm raketám, které by po tobě mohly střílet. A jaké typy munice jste během cvičných letů používali nejčastěji? Ty jsi zmiňoval teda už takový ty základní, jako S5 a cementový pumy, bržděný, nebržděný, který naopak ty zbraně jste používali nejméně. Já vím, že jste na tom nosili vlastně ty zbraňové kontejnery SPP U-22, což byly vlastně ty GH-23 výklopný, a pak KH-29, že? Což byly ty ohromné rakety, které... My jsme standardně chodívali jako na těch řekl bych, cvičných letech, jak jsem říkal, měli jsme 2 bomby cementové, 2 rakety a 30 nábojů do kanonu. To bylo takové to naše standardní jako vybavení. To nám stačilo na 5, na 6 stečí. Jo. A asi myslím, že by nám nestačilo, že bychom neudělali ani víc stečí, protože už jsme neměli palivo. Jo. Takže si myslím, že to bylo i omezené tím palivem. Ale létali jsme v podstatě ze vší výzbrojí, kterou to mohlo nést, kromě řízených raket. Protože ty řízené rakety, ona byla snaha, že bychom je vystříleli, protože jim docházela životnost. Jo? A oni to museli nějak složitě delaborovat a lepší to bylo jako vystřelit. A tenkrát tam byli ještě nějací sovětští poradci a že budeme střílet laserové rakety, super, paráda, a kde to budete střílet? No na Malackách, jako to je velká střelnice, paráda, jak je velká? No asi tak 10x10 kilometrů, tak to ne, to musí být aspoň 50x50, prostě, že oni říkali, že každá druhá prostě někde utekla. Jo, a to už byly fakt jako velké rakety a to by mohlo udělat jako hodně paseku, takže ty laserem řízené, nepamatuju si, by to někdo střílel, všechno to bylo. Takže to byly S25 a tyhle ty K29 předpokládám, že to byly lasery. S25 jsme stříleli, S24 jsme stříleli, ale neřízený. S8 to jsou neřízené všechno. No. Jak říkám, oni byli 25, tuším i laserem vedený, že jo? Byli i laserem, ale my jsme měli ty neřízené. Jo. Používali jste taky pumový kontejnery KMG U2? Používali jednu dobu, když už jsme začali být trošku větší, řeknu funkcionáři, tak jsme začali mít větší odvahu. a jeden právě z těch našich kluků vyčetl, že to letadlo by mělo být schopné bombardovat ze stoupání. Jo. Takže my jsme to prostě všechno naštudovali, zkusili jsme to nejdřív na nečisto, jo, nejdřív jeden, potom v nějakých skupinách a vypadalo to, že to bude chodit jako celkem nějak dobře. Tak jsme sebrali odvahu, nejdřív jsme vzali nějakou cementovou pumu a zkusili jsme to s cementovými pumama na Malackách, protože ono to při tom bombardování ze stoupání to letělo, myslím, až 3,5 kilometru daleko. Jo. A potom jednou jsme měli nějaké jako cvičení, kde právě to bombardování ze stoupání byla jedna z těch největších atrakcí, co tam bylo, tak mě pověřili, ať to vedu, tak jsme měli 8 letadel nás bylo a měli jsme každý 4 ty KMGUčka, jo, což už prostě dohromady bylo jako hromada železa ve vzduchu. Asi týden jsme to trénovali na Malackách, jako tak vycházelo to celkem dobře a potom, když to bylo na Ostrohu, tak jsme to tam odházeli a říkali, že to bylo impozantní, ale tam prostě problém s těma KMGUčkama, s tím bombardováním ze stoupání byl to, že to bylo
strašně nepřesné. Jo. Jakmile to letělo takovou strašnou dálku, tak to ovlivňuje vítr, ovlivňuje to jakýkoliv malý náklon toho letadla, jo, jako cokoliv. Jo. Takže to je prostě, ta účinnost byla 0,0 nic, jo, jenom to vypadalo na efekt dobře. To by mohlo působit na pěchotu, která někde je prostě nekrytá, jo, ale tam byly nějaké protitankové pumičky 2,5 kilové a to by byla náhoda, kdyby to ty tanky zasáhlo. A to znamená, že ty jsi jako označil ten cíl značkovačem a pak už to se dělalo, ne, to se dělalo úplně jinak. To se dělalo tak, že ty jsi to musel připravit. Jo? Tam to nešlo udělat tak, že jsi ten cíl vyhledal. Tam jsi musel vidět, na jaký cíl jdeš. Jo? A ty jsi to nachystal tak, že jsi teďka například, jo, není to, už si to nepamatuju přesně, 5 kilometrů před tím cílem si tam našel nějaký bod, jo, který je význačný. Jo. A musel si změřit kurz od toho bodu směrem na ten cíl. Jo. A musel si naletět ten trať, která šla vlastně už tím bojovým kurzem, který již protínal ten tvůj bod, který si zvolil vlastně s tím cílem, kam jsi to chtěl, aby to dopadlo. Jo. A když si přiletěl k tomu cíli, tak už jsi měl zapnutý zaměřovač jako v tom bojovém režimu s laserem, ze vším, jo, aby to všechno počítal a ty jsi nad tím, zaměřil to na ten bod a tam si zmáčknul zaměřovač. Jo. Zmáčknul to tím, že si zmáčknul bojové tlačítko, ale neměl si zapnutý ten hlavní spínač na zbraně, aby jsi měl horké zbraně. Jo. A ten počítač ti začal počítat vlastně, kam máš letět. A on ti ukazovali trochu vítr, jo, takže ty jsi prostě podle toho zaměřovače letěl. Jo. A teďka ono ti to docházelo, a tam to bylo, myslím, časově, to byl jiný režim toho zaměřovače. A jakmile ti to došlo na nějaký čas, tak ty ještě předtím si musel zapnout ten hlavní. Jo. Tam, když jsme letěli na Ostor, tak jeden z těch mých kolegů se přemátl a místo hlavního odhodil baky. Jo. Bylo taky zajímavé. Jo. Ale nebyl čas na to, prostě to s tím nějak špekulovat. Prostě 8 letadel ve vzduchu, to už prostě se neřešilo. Takže zapneš hlavní, jak mi došel čas, tak jsem začal tahat podle toho zaměřovače. On ukazoval i náklon a tam to myslel byl úplně přesné. Jo? Takže já jsem to táhl nahoru a už jsem měl zmáčknutou spoušť, jak jsem to táhl. A ten zaměřovač prostě sám si spočítal, kdy má vlastně ty bomby odhodit. Takže on v tom stoupání, jak jsme šli nahoru, tak někde v tom momentě mi to udělalo píp a to si slyšel. On byl takový ťuk, jak kdyby kladívkem ti někdo ťukl do křídla, tak si slyšel, že to sešlo. Jo, jak jsem viděl, že to sešlo, tak jsme prostě to překlopili přes křídla a 8 letadel někde fičelo k zemi, jo, a šli jsme pryč z toho. A jestli to chápu správně, tak to zaměření se teda provedly jenom ty a ty všichni to odhodili všichni podle tebe? Všichni ostatní to házeli podle mě, ano. Aha. Jo. No, to kdyby se zpřehmát, to by bylo slušný ohňostroj. To bylo zajímavé. Když se ještě vrátím k těm kontejnerům s těma GŠ-23, oni vlastně měli výklopný ty hlavně. To znamená, probíhalo to tak, že ty si provedl vlastně zaměření toho cíle, odmáčknul si ten cíl s laserovým dálkoměrem a pak už automaticky se ti nakláněly ty laufy a vlastně stříleli přímo na ten zaměřený cíl? Já už taky nevím přesně, jak to bylo, ale v podstatě to bylo tak, že ty si našel někde ten cíl, na který si chtěl střílet. Jo? Ten zaměřovač, on měl sklopné sklo, jo, prostě na které se to promítalo. Jo. To se ručně prostě přehazovalo, takže ty, když jsi byl v té steči a chtěl si to přehodit prostě z režimu bombardování na režim střelby, tak jsi tam musel zalaborovat, prostě přehodit si to sklo, aby to prostě fungovalo. Ale když jsi šel tady s tímhle, tak už to měl většinou nachystané, ty jsi šel v nějakým, já nevím, 200 metrů, jestli to dobře pamatuju, našel si ten cíl, už si měl všechno zaplé, jo, měl si zbraně horké, měl si zapnutý laser, jo, prostě ten ti to všechno vyhodnocoval, našel si ten svůj cíl a myslím si, že to bylo takovým způsobem, že ty si spočkal, až ti prostě ten cíl dojde na tu tečku, kde jsi měl, jo, a tam si zmáčkl zbraně, jo. A teďka ty GŠky ti začali prostě do toho střílet a stříleli prostě tak dlouho, dokud se nedorazili na doraz a tam přestali, jo, a vrátili se zpátky, si myslím, jo, prostě nevím, jak to přesně bylo. A ty, když slyšel, že to přestalo, tak jsi to pustil, jo, on se to vrátil zpátky, jo, takže takovýmto způsobem to bylo. Takže ty zdával ten impuls, jo, ty jsi řekl, kam to střílet, jo, ty jsi musel jim říct, protože oni to nevěděli, že, ty jsi musel říct, tady střílej, jo, a musel jsi to letadlo držet rovně, aby to prostě někde neutíkalo, jo.
Oni dokázali vlastně 30 stupňů dopředu a tuším, že když se dali otočit, nevím, jestli to cvičili. Oni se dali otočit, ale nikdy jsme to nedělali. Já si nepamatuju, že by se to někdy dělali, jo? Že by to střílelo někde dozadu. Jo? To je jako taková... tak nikdo neměl odvahu, protože nevíš, kam to jde. Jo? Tam vpředu, kurně, když vidíš, že to letí někde blbě, tak to vypneš. Že? Jako, když to máš vzadu za sebou a nevíš, kam to střílí, tak to by bylo blbé. Které cvičné prostory jste využívali a pro jaké typy úloh? Já vím, že těch prostorů tady byla spousta v České republice i na Slovensku a jestli byly nějaké omezení právě, co se říkal jako stran prostoru a podobně, tak jestli bys nám mohl nějak rychle shrnout, jestli na čem se střílely S5, kde se střílely třeba 500 kg bomby a podobně. Tak musíme trošku rozlišit prostory a střelnice. Jo? Ty prostory vždycky v té době, co my jsme byli, tak byly vyhrazené celkem natvrdo pro armádu a v podstatě tam nikdo pořádně nemohl lítat. Jo? Když třeba lítali svazem, tak to potřeboval povolení armády, aby se s tím mohlo nějak počítat, protože nebyly žádné pořádné radary, všechno se řídilo procedurálně. Takže tam ty prostory byly opravdu natvrdo dané a my jsme je využívali, jsme je potřebovali. A ze střelnicema, těch střelnic bylo hodně, jak jsem říkal, my jsme nejvíc asi chodili na Bělečko, které bylo hnedka za Pardubicema, ale chodili jsme na Žárovice, chodili jsme na Jince, na Boletice, no a samozřejmě na Malacky. Malacky ty byly pro nás zajímavé, protože to byla velká a ještě líbavá. Ale Malacky by v té době byla velká střelnice, kde se právě mohla používat i ta těžká munice, takže my, když jsme potřebovali nějakou těžkou munici použít, aby jsme věděli, jak to funguje, tak jsme chodívali většinou na ty Malacky. Takže Malacky byly hlavně naproti třeba velké bomby, 500 kg bomby, přesně tak. S8, S13, tuším se tam, ty se taky střílely? 24, 25. 24 ty víc, 25 ty jsem střílel snad jenom dvakrát, jo, ty byly jako celkem vzácné, ale ty, jak říkám, ty Malacky, tam se mohlo používat v podstatě všechno, protože tam ta střelnice byla ohromná. Když vezmeš ty české střelnice a moravský, tak třeba Libavá z hlediska použití těch zbraní, tak tam se chodilo nejčastěji s čím třeba? Tak my jsme, jak jsem říkal, my jsme nejčastěji chodívali s cementovými pumama, chodívali jsme s raketama, s S5 a s kanonem. Nicméně, když bylo třeba něco většího, tak se každá ta střelnice měla v těch bezpečnostních pokynech, jaká munice největší se tam může používat. Jo. Takže my, když jsme věděli, že budeme házet 500 pumy, tak ty se mohly házet, myslím, že jenom na Malackách a nevím, jestli teďka se můžu házet na Libavé, jako už taky by se z toho vypadl. Takže podle toho, co my jsme chtěli dělat, jako co my jsme chtěli střílet, co jsme chtěli odhazovat, tak podle toho se třeba zvolila střelnice. A nebo se to dělalo opačně. Jo? Když nám prostě přidělili Malacky, tak jsme řekli, ano, máme Malacky, tak šup, vezmeme nějakou 500. Ale většinou se to dělalo tak, že ta munice těch velkých hráží se dělala tehdy, že my jsme přeletěli na letiště Kuchyňa u Malacek. Jo. A z toho letiště jsme lítali, protože vlastně to bylo nejbezpečnější. Tam, když jsme odstartovali, tak tam nebyly žádné vesnice, nebylo tam nic, jo, a nikoho jsme neohrožovali. Takže z těch bezpečnostních důvodů ta velká munice, ty velké ráže se většinou dělaly prostě na těch Malackách. A můžeš popsat cvičný bojový let v průběhu letecko-taktických cvičení? Ty jsi zmiňoval, že vlastně byl rozdíl, když jste lítali LTCčka a když jste letěli standardní nějaký let? Tak zase ono to záviselo hodně na tom, jaká ta munice tam byla, proti komu jsme šli a jestli to bylo cvičně, anebo jsme šli ostře na střelnici, ale většinou to bývalo tak, že během toho cvičení jsme, dejme tomu, odstartovali z Pardubic, doletěli jsme na Malacky, tam jsme udělali nějaký úder a vrátili jsme se například do Přerova. Jo? V Přerově už na nás čekali další naši mechanici, doplnili nás, vyzbrojili nás na něco dalšího a letěli jsme na Žárovice třeba. Jo? Tam jsme zase odstříleli, odházeli a letěli jsme třeba na Dlouhou Lhotu. Jo? Že to bylo takový putovní tábor. Jo? Prostě. Jo? Takže ta cvičení často bývalo o tom, že různé střelnice, různé letiště, jo? My jsme většinou věděli dopředu, jaký bude scénář toho cvičení, ale
Ale mohlo to být klidně i tak, že prostě přijdeme na cvičení a oni řeknou, tak teďka odletíte do Malacek, tam odházíte, přistanete přímo v Malackách, jo, tam dostáte další úkol. Jo, takže takovýmto způsobem. To bylo to cvičení, to mělo jako odrážet tu reálnou situaci nějakou, jo, a samozřejmě v té reálné situaci nikdo nebude vědět, co je jeho cíl. Jo. Pokud to není něco stacionárního, nějaký most nebo něco takového. Takže skutečně byl připravený nějaký scénář toho cvičení a vy jste každý den dostali nějaký zadání, ale budete na takový a takový cíl. No. To znamená určitě si výzbroj, jakou to nejefektivněji trefíte. A pak se to teda provádělo. Jo, no. Ono často to bývalo tak, že už třeba přišlo z těch vyšších velitelství, uděláte úder na malacký z výzbrojí tou a tou a bude to úder jako na, dejme třeba na tanky, jo, nebo na dělostřelectvo, nebo na něco takového, jo, a bude to cílová plocha tam a tam, jo, takže my jsme si to všechno nachystali a odletěli jsme to podle toho. Nacvičovali jste během těch letecko-taktických cvičení jako vy spolupráci vlastně s jinými složkami armády, ať už to byly stíhači, protivzdušná obrana, nějaké navádění ze země, vojáci? Ne, necvičili. Jako to si myslím, že byla celkem slabina, protože to letadlo na to bylo celkem dobře vybavené. Ona kromě klasické letecké radiostanice v těch leteckých pásmech VKV, tak mělo ještě krátkovlnou radiostanici, ze kterou se, když to přeženu, mohla domluvit s každým tankem, jo, když by měl ten tank stejnou frekvenci, jako já jsem měl nahoře. Ale vůbec se to necvičilo tady tohle, jenom se říkalo, že by tam mohli být nějaký návodčí a začalo se to dávat dohromady až, co já si pamatuju, až jak já jsem odešel z náměště a začala se tam dělat jednotka těch leteckých návodčích podle toho, podle těch zásad, co bylo i v NATO, jo? Že se vzali v podstatě veškeré ty předpisy, když to takhle řeknu, postupy, jak se dělají ten close air support a tyhle věci a podle toho se to začalo dělat a ti kluci do dneška tam fungují a jsou hodně dobří. A jak intenzivní byl simulovaný odpor nepřítele během těch letecko-taktických cvičení? Jestli jste vůbec jako do nějakého odporu šli? Tak jako my jsme si žádný odpor nikdy nepřipouštěli. Přiletěli, odhodili jsme, vystříleli jsme to, co máme a vrátili jsme se zpátky. Tam to nešlo nějak nacvičit. Jo, tak jako jediný, co bylo, tak jsme ke konci toho mého působení na Sučkách, tak jsme se domluvili přímo s našima rakeťákama a že na ně uděláme nějaké údery, ale samozřejmě oni zapli svoje radary a snažili se oni nás zestřelit a my je zničit. Jo. Takže tam konečně tam bylo nějaký odpor, kdy oni nás zaměřovali a snažili se jakože cvičně odpalit rakety a podívat se, jestli to na nás doletí nebo nedoletí. To bylo zajímavé. To byl asi jediný takový, jakože řeknu odpor, jo, který tam byl, ale aby proti nám působili stíhači, to jsem nikdy nezažil. Jo. A bylo to škoda, protože prostě bylo by to zajímavé, jo, a v podstatě v reálné situaci by to bylo úplně reálné, že tam někdo takový přiletí. Jo. Ty jsi tam měl vlastně indikaci zaměření radarem, že jestli se nemýlím na pravé straně? Ano. To byla SPO-15, která to dokázala nějakým způsobem identifikovat, jo. Málo jsme to zapínali, jo, málo se to používalo, nebyla tam nějaká propracovaná metodika toho, jako co s tím dělat, když ti to zasvítí tak nebo onak, což dneska už je úplně běžné, jo, že ty moderní letadla to mají promakané celkem hodně, jakmile na tebe začne někdo svítit, tak dneska už ten počítač řekne, co to je a navrhne ti manévr, jak máš udělat, což my jsme nic takového neměli. Zase se trošku vrátím k něčemu, o čem jsme se už bavili. Jaký byl rozdíl v činnosti pilota při útoku jednotlivce, dvojice, roje a letky? Jestli tam v závislosti vlastně na tom, že ty letadla jsou blízko k sobě, tak jste tam museli dodržovat nějaký malinko jiný pravidla. Když jsi byl sám, tak jsi mohl dovolit podstatně víc. Jo? Mohl jsi buď ty okruhy nebo ty steče udělat trochu jinak, než když je děláš ve skupině. V té skupině vždycky si musel přemýšlet i trochu za ty lidi, kteří byli třeba, když to vedl, tak kteří byli za tebou. Když jsi byl ty ve skupině, tak držet skupinu tak, a trošku předvídat toho, co ten vedoucí udělá. Takže ty rozdíly tam byly. Jo? A když to vezmeme potom z hlediska té taktiky, jo, takže když prostě šel větší počet letadel na nějaký buď jeden cíl nebo do nějakého jednoho prostoru, tak tam samozřejmě už se muselo uvažovat o tom, pokud to třeba byly bomby, tak
jak dát časování odvozu bomb, jo? Jak dát časování odvozu zapalovačů těch bomb, jo? Protože mohlo se to udělat tak, že buď to bude okamžitě explodovat, ale potom ty další skupiny musely letět třeba za minutu po tom odpalu, aby se nedostali do střepin, které tam budou ve vzduchu. Jo. Ještě minutu po tom útoku tam ty střepiny Říkalo se, že ty střepiny vydrží ve vzduchu až 45 vteřin. Jo, takže tím pádem se to trošku jako již bezpečnostně natáhlo a samozřejmě, když těch skupin bylo víc, tak se to muselo prostě nějakým způsobem ošetřit. Jo. A nebo se tam musel dát zpožďovače na ty bomby, které to odpálily až tehdy, až všichni byli pryč. Jo. Takže zase to byla taktika, která se nějakým způsobem musela nastavovat. Jo. A vždycky byl zájem, aby ti první, co tam přiletí, aby tam, když tak hodili bomby, které bouchnou. Jo. Jako když tam něco bouchne, tak vám to ochromí ty lidi, kteří jsou na zemi a můžou proti vám střílet, jo, proti tobě střílet. No. Takže zase taktika, jo, prostě způsob použití, jo, sednout, promyslet, jak to udělat. Jo. A když se změní situace, tak ten vedoucí, co tam byl, tak musel zavelet. Děláme to tak a tak. Jo. Musel vědět, jakou on má výzbroj, jaký mají ty letadla vedle něho nebo za ním výzbroj a podle toho tu taktiku prostě přizpůsobit. Jo. Že tam to bylo trošku náročné pro ty vedoucí. Když jste letěli ve větší formaci a hodili jste třeba ty bomby všichni současně, muselo by tam být dodržení nějaký pravidlo, že třeba ty zadní musely být výš trošku nebo něco podobného? Celkově ty skupiny se lítaly tak, že i pro ten odhoz těch bomb nebo střelbu to bylo bezpečné. Jo, že nezažil jsem, že by se stalo, že by někdo na někoho hodil bombu nebo někoho střelil. Jo. Vždycky si byl v té skupině trošku vzadu, ale hlavně bokem. Jo. A v podstatě pod úrovní toho vedoucího. Jo. Pod úrovní? Vždycky se lítá pod úrovní. Vždycky, protože za tebou je úplav. Jo. Za tím prvním je úplav. Jo. A ty, když jsi dole, tak tomu úplavu se můžeš vyhnout. Jo. I když se třeba trošku víc k němu přiblížíš. Jo. Ale ty skupiny se lítaly celkem intenzivně a právě se to lítaly ty skupiny proto, aby když už se potom půjde ve skupině na nějaké bombardování nebo střelby, tak aby lidi to uměli. Aby ti piloti uměli lítat skupiny. Protože ty potom bomby se odhazovaly tak, že se odhazovaly podle vedoucího. Vedoucí zaměřil, odhodil, všichni ostatní odhodili podle něho. Ale kanony a rakety zaměřoval každý sám. Každý měl svůj terč nebo svůj cíl a to už potom muselo být tak, že když šli do steče, tak v té steči se museli mírně rozcházet. Že nemohli jít na křižující se kurzech, protože by se srazili. Jo. Každý odstřelil, ten vedoucí většinou točil doleva, jo, a to číslo, které bylo vpravo od něho, tak točil za ním. Jo. Takže on mu nekřižoval, ten první nekřižoval tomu druhému směr, ale šel od něho. Jo, a ten se k němu zase potom dostal do skupiny. Jo, až postupně. Snažili jste se třeba, protože vím, že když jsme se spolu bavili, ty jsme popisovali třeba nějaký útok na radar, kdy jste se jakoby rozešli a snažili jste se zmást toho nepřítele, ať už jako měněním vlastně výšky letu? Nebo to byla taktika, jak se k němu dostat, jo, protože pro ten radar je nejjednodušší, když letíš úplně přímo k němu. Jo, jakmile letíš trošku bokem, tak ten radar potom má trošku trable z toho. No a když třeba na něho půjdou 4 letadla a na jednu ty 4 letadla všechny změní směr, jo, každé poletí trochu nějak jinak, tak on se musí rozhodnout. Jo. Všechno mu to prodlužuje, tu dobu, jo, než on prostě se zaměří. Jo, a za tu dobu, když máš štěstí, tak se k němu můžeš dostat a můžeš ho zničit. Jo. Takže prostě ty se snažíš co nejvíc mu znepříjemnit život, jo, a co nejvíc sebe chránit. Jo. A to je ta taktika. Jo. To je to, že se ty letadla rozejdou v té skupině, že manévrují tak, že jednou letí, jedno dolů, potom se vystřídají, druhé vystoupí nahoru, jo, s tím, že musíš využít nějaký terén, který tam je a skovat se někam, aby tě prostě neviděl. Jo, prostě co nejvíc toho využít a když máš čas se na to připravit, tak se na to připravíš. Když ne, tak prostě musíš improvizovat a musíš žít. Jo. To muselo být hrozně zajímavý lítání. Vlastně takhle v malých výškách, na velkých rychlostech je tam asi poměrně jakoby velká svoboda toho pilota v tom co vlastně má. Bylo to hodně zajímavé. Jakou strategii útoku Su-25 považuješ ty osobně za nejúčinnější? Já to trošku tuším teda. No tam zase to závisí na tom, proti jakému cíli půjdeš, ale prostě obecně, když tam bude proti tobě stát adekvátní protivník, který má jako dobrou protiletadlovou výzbroj,
tak na to letadlo naložit jako co nejvíc můžeš, jo. A v tom prostoru cíle, kde je, buď ho najdeš, nebo když ho nenajdeš, tak to tam někde vysypat a budeš doufat, že se to někde trefilo, jo. A prostě jít z toho pryč, tam nemáš prostě čas, jako my jsme dělali po každé ty cvičné steče, tak jsme jich dělali 5-6, jo. Tam 5-6 stečí nikdy neuděláš, jo. Teče po té druhé, už budeš dole, jo. No. Takže teďka každý druhý pěšák má nějakou protiletadlovou raketu a oni ty fléry, které máš, tak tě trochu ochrání, ale ne úplně. Jo? A čím modernější raketa, tak tím víc ty fléry eliminuje a prostě nakonec tě stejně někde dostane. Vy jste nosili i kontejnery pro radioelektronický boj, jestli se nemýlím. Nosili, i jsme při těch cvičení nějakým způsobem používali, ale jako vůbec nevím, jako to mělo efektivitu. Vůbec, jako to, k nám se to vůbec nedostalo. My jsme vždycky dostali, letíte tady bude nějaký plácnu, nějaký hawk nebo něco takového. Ten má takovýto radar, proti němu zapnete tady tohle, to, jo, a zapnete to na téhle čáře. Jo. Tak jsme to tam zapli a prostě vůbec nevěděli. Neměli jsme tu zpětnou vazbu, jestli to prostě funguje proti tomu. To by možná ti celý téměř na Blízkém východě možná daleko věděli. Takže nejúčinnější naložit 32 100kilových bomb a odhodit je všechny najednou a přiletět pokud možno s celou letkou. No, přesně tak. No. Jo. Tak to je přesně to, co jsem si myslel. Pro cvičný střelby se obvykle používala, jak už se zmínil, teda munice, která končila životnost. Potýkali jste se s nějakými problémy, ať už jako s přesností té munice, anebo naopak s tím, že by se stalo třeba něco neobvyklého? Ta munice fungovala z 99,99 jako bez problému. Stalo se, že třeba nevyšla raketa, jo, že tam byla nějaká závada. To se stávalo, mně se stalo, že mi nesešla S-25, jo, a přivezl se mi zpátky, kluci tam s tím laborovali dlouho, protože prostě to bylo neobvyklé, to byla neobvyklá výzbroj a nikdo pořádně nevěděl, co s tím a ještě se do toho nedalo pořádně dostat, protože bylo v takovém zvláštním kontejneru, se to vozilo. Můžeš jako to popsat, protože ona je vlastně v pouzdru, že jo? Ona je v takové trubce, jako když, jo, a ta trubka, když odejde ta raketa, tak ta trubka ti zůstane vlastně na tom letadle, tak ty letíš takové, když prázdnou trubkou, jo, na tom závěsníku. A to znamená, že ty si dal jakoby odpal té rakety, ona ti zůstala na závěsníku, byla aktivovaná? Ona nesešla, vlastně všechno proběhlo jako mělo a ona nesešla. Teďka nikdy nevíš, jako co je. Jo. Jestli máš závadu ty, jako na tom letadle, řešilo se to tak, že tam byl nouzový odpal, takže prostě zkusil to odpálit nouzově. Jo. Vždycky jsme se snažili prostě tu munici, když byla špatná, tak aby odešla. Jo. Tak ona, když potom spadla někde, i když spadla na tu střelnici, tak ta střelnice na to byla dělaná. Jo. Tam už to prostě nikdo potom neřešil. Když se to dovezlo zpátky, tak to byl problém, protože to mohlo někde kdekoliv jako sejít, i když to prostě bylo jakože povypínané všechno a ty jsi nevěděl, jestli nějaký ten chemický proces tam probíhá nebo neprobíhá, jo, jestli se to zapálí teď nebo za chvilku, jo. Nebo na křídle to bouchne. Nebo na křídle nebo někde, jo, tak to vždycky to bylo nepříjemné tady tohle, takže vždycky byla snaha tu munici na té střelnici nechat. Ale bohužel já jsem to teda dovezl zpátky, protože s tím nešlo nic udělat, ještě ta S-25 byla jako celkem těžká a v podstatě se s tím nemělo přistávat. Protože nebudu se střílet, by nebyl bé raketě. Tak a jenom jedna ti zůstala na křídle. Já jsem měl dvě, jako ta jedna sešla. Bylo to zajímavé, že ona prostě jak odešla, tak byl takový úplně fialový, zářivě fialový, prostě plamen z toho šel, jo. To mě až udivilo, jo. Prostě tak to bylo dělané, no. A ta druhá, říkám, nesešla vůbec, jo, takže já si mi dovezl zpátky a kluci tam nějak zlikvidovali a bylo. A jenom se zeptám, ty si předpokládám doletěl a pak jsi to nechal na dráze toho letadlo, nebo se s tím pojížděl? Ne, vždycky bylo stanovené místo, kde se musí s tím letadlem zastavit, pokud tam byla nějaká přivezená munice, když to řeknu, která prostě nesešla z toho letadla. A byly postupy, co s tím dělat, takže já když jsem tam přiletěl, tak jsem musel kompletně všechno povypínat, jo, dát, potom odešel jsem od toho letadla, převzali si to zbrojíři a začali prostě s tím letadlem prostě manipulovat tak, aby to prostě bezpečně dali z toho pryč, jo. Když věděli, jak na to, tak to deaktivovali, sundali to, deaktivovali, odvezlo se to do nějaké trácí jámy a tam se to odpálilo.
Jo, to se už v životě nemohlo použít na letadle zpátky, jo, když třeba oni přišli na to, že tam byla nějaká blbá závada. Jo, takže tímhle způsobem se to řešilo. Vzpomínáš si ještě, co bylo vlastně příčinou toho, že nesešlo? Vůbec nevím. Ne? Jako, oni to, právě to byla ta nějaká výzbroj, která už fakt jaký končila životnost a mohlo tam být něco špatného, někde prostě něco zvlhlo, jo, a nefungovalo to. V podstatě čím jednodušší výzbroj, tak tím spolehlivě fungovala. Jako, čím víc to bylo jako propracovanější, tak tím to bylo horší. Su-25 mohla nést i rakety vzduch-vzduch typu R-60. A cvičili jste někdy odpal těch raket? My jsme na to měli zařízení, které v podstatě vypadalo jako raketa, říkali jsme tomu registr. A nefungoval ten registr nějak extra dobře. Jo, já vím, že jsme to zkoušeli, jsme pořád s tím nějakým způsobem laborovali a my jsme teoreticky věděli, co to má všechno dělat, jak to má pískat a co to má dělat, ale moc dobře to jako nechodilo. Takže my jsme věděli, jak je používat, co s něma dělat, ale R60 byla jednoduchá v tom, že když prostě jsem ji chtěl použít, tak jsem ji zmáčkl a ona, když si chytla cíl, tak sešla. Tak odešla a už si prostě ten cíl prostě našla sama. Jo, takže tam v tomhle bych nějak nelaboroval a říkám, byla jednoduchá taktika, jo. Prostě najít cíl, zmáčknout to a když sešla, tak to bylo dobře. No. Cvičili jste manévrový vzdušný boje taky? Cvičili, ale necvičili jsme nějak extra často, jo, prostě nebyl to náš hlavní biznis, jo, takže věděli jsme, jak to dělat, ale nedělali jsme to často. A ostrýma R60 jste teda taky nestříleli? Ne, jenom z registrem jste chodili? Ne. Pro jaký typy cílů byste vlastně ty R60 mohli použít? Byly to třeba jako primárně pro, řekněme, nějakou ochranu toho letadla před stíhači, nebo třeba i na vrtulníky se s tím dalo působit? Jako cokoliv, co bylo infra, jo, takže jako vrtulníky, já jsem vždycky říkal, že to sučko na vrtulníky by byl velice zajímavý stroj, protože ono bylo strašně obratné, jo, a mělo ohromnou palebnou jako sílu jenom tím vlastně kanonem vestavěným, tím to hlavňovým. Takže tam by to bylo zajímavé a i těma R60, jo, ty R60 byly celkem účinné a určitě prostě proti těm vrtulníkům by se dali použít. Jo. Jako použít to proti stíhačům, to bychom museli mít fakt jako štěstí, bych ho nějak dostal jako před sebe a potom, když by ho měl před sebou, tak ono by se asi chytla ta raketa, ale jako nemyslím si, že by stíhači by nás před sebe pustili, nebo za sebe pustili. Tak. A s těma registrama jste chodili jako 25 na 25 teda jenom? Buď 25 na 25 nebo na 39. Vlastně pro nás to bylo jednodušší to udělat jako na nás, protože nepotřebovali jsme žádnou součinnost, jsme se domluvili, udělali jsme si na to na zemi přípravu a šli jsme to odletět. Jo. Nosili jste v průběhu letecko-taktických cvičení nějakou speciální výstroj? Já jsem koukal vlastně, když lítali Rusové v Afghánistánu, takže tam dokonce snad měli Kalašnikov a nosili nějaký speciální další věci. My jsme to nenosili, ale některé ty informace z toho Afghánistánu jsme měli. Oni nosili, mě říkali Rusové, že nosili 58 naše samopaly, že byly pro ně, jako nevím, jestli to bylo tak, ale tu informaci jsem někde zaregistroval. Nicméně vždycky měli sebou samopaly, měli sebou dostatek nábojů a granáty. Pro ně to bylo tak, že když z toho letadla se vystřelil a byl schopný, tak se potřeboval nějakým způsobem prostě ubránit do té doby, než oni prostě pro něj přiletěli, jo, s tou skupinou. Jo, takže tam to bylo pro ně důležité. Používali to často teda. Já si vzpomínám, když jsem byl v Pardubicích i v Náměšti v 90. letech právě za váma na návštěvě, tak tenkrát tam probíhala nějaká rozborka pistolí a podobně. Pistole jste nosili? Tak my jsme měli každý jako zbraň. Jako, co důstojníci vždycky měli pistoli, jo, měli jsme samopaly, my jsme byli prostě normální vojáci jako tady v tomhle. Ale nenosili jsme to v letadle. Jo. Jako, dokážu si představit, že kdybychom opravdu šli do nějakého konfliktu, tak bychom to museli vzít, jo, protože to jinak nešlo. Jo. Takže my jsme uměli s tím střílet, normálně jsme chodili na pěchotní střelnice, střílet ze samopalu a z pistole a já nevím, házet granáty, jo, měli jsme přežití a tady tyhle věci, takže jako my jsme to uměli.
Jo, to v tom problém nebyl, ale nevozili jsme to v letadle. Ještě by to někdo ztratil někde. Já si právě vzpomínám, jak náš společný kamarád Franta Motl, kterého tímto zdravíme, tak jak mě přivedl na učebnu plnou pilotů a první, co jsem viděl, je, jak tam všichni rozebírali pistole. Tak to se zase trefil, jo, protože to bylo asi tak jednou za rok, jo, prostě, jo, to jednou za čas jsme šli něco vystřílet a to bylo všechno. Jo. Že nebyl na to čas, my potřebovali lítat a ne tam střílet z pistolí. Jo. Mám tady otázku ještě ohledně toho 30 mm kanónu, že on měl vlastně ohromnou kadenci, velkou ráži, ty jsi zmínil i jakoby poměrně slušnou přesnost. Byla opravdu ta nejpřesnější zbraň na tom letadle, pokud to vezmeš jakoby z těch dalších, ať už to byly S-24, S-25 a podobně, tak jako přesnost toho kanónu byla opravdu tak vysoká, jak... Určitě, jako to bylo jednoznačně. Ono to bylo dané tím, že ono to mělo nejednou velkou kadenci, ale to mělo velkou ústěvou rychlost. Jo. A my jsme vždycky dělali nějaké opravy třeba na vítr. Jo. To letadlo už bylo vybavené tak, že to dokázalo udělat samo, ale pokud všechny ty systémy nepracovaly úplně přesně, tak ty museli vždycky vědět, odkud fouká vítr a podle toho dělat určité opravy. Jo. A stačilo, když foukal třeba 5 metrů za vteřinu vítr. A ty si věděl, že třeba raketa letí k cíli 7 vteřin, tak si měl 5x7, jo, a už si měl opravu, jako kde jsi to musel namířit, aby do toho cíle jako padlo, jo, což byla alchymie, jo. Jako, protože ty jsi neměl jak ten vítr jako zjistit. Jo. Ty se jenom díval vždycky na zem, kde něco kouří a podle toho určil směr větru, odhadl jsi to nějakým způsobem a podle toho jsi to mohl dělat. Jo. Já myslel, že počítal i vlastně snos, takže... On počítal, ale muselo to všechno fungovat. Jakmile to nefungovalo, tak prostě musel to spočítat ty. Jo. Takže když ti všechno fungovalo a svítili ti na zaměřovači zelené, tak to bylo dobré. Jo. A když to nefungovalo a potřeboval jsi to, jako zničit to, co je na zemi, tak musel si pomoct sám. Je? To jinak nešlo. Nikdy se vám nestalo třeba, že by vám, já nevím, zůstal kanon v hlavni a ten kanon nevystřelil třeba, nebo nějaký zaseknutí toho kanonu, byl se jako spolehlivý provozně? On byl udělaný tak, že tomu se říkalo zádržka, že ten kanon se jakože zasekl, tak on automaticky se znovu jakože přebil. Jo? A tu nábojnici, která tam byla zpříčená nebo nějaká špatná, tak vyhodil ven. Jo? Tomu se váží taková dobrá historka, že tam ti obyvatelé okolo střelnic chodili a sbírali tam ty prázdné nábojnice, protože byly mosazné a vozili to do sběrny a tam to dostávali peníze, ale samozřejmě dali tam několik prostě těch ostrých nábojů, které došly až do vysoké pece a vyhodili to do vzduchu vysokou pec. Jo. Potom, fakt, no, ten má nějakou historku, která, jo, potom to přestali vykupovat. Jo. Dokonce je stíhali za to. Nějaký jako opravdu provozní závady nepříjemný se vám teda s tím kanonem vůbec nestávaly? Tam se stávalo to, že ten kanon měl takzvaný přední závěs, který držel vlastně ty dvě hlavně úplně téměř ústí těch hlavní. A ty vibrace toho kanonu byly tak velké, že se jedno za čas ten závěs urval. Jo. Ale to člověk potom viděl, protože ten kanon střílel jako brokovnice, to nebylo na to místo, kde míříš, ale prostě všude možně jinde. Jo. A ještě to tlouklo do toho letadla, tak se to vždycky vyplo a letěli jsme zpátky, protože to už věděl, že máš urvaný závěs. Měl jsi někdy možnost vidět, co vlastně dělá ten kanon s nějakým cílem na zemi? Nevím, jestli jste stříleli jenom na terčové plochy, nebo jestli jste taky nácvičovali střelby do nějaký vyřazený techniky vojenský, ale bylo schopný to projít s nějaký pancéřování, docela slušný. Dělali se prostě zkoušky, nám jednou za čas dotáhli do té cílové plochy nějakou starou techniku, ale většinou to bylo tak, že když tam přiletěli první 2-3 letadla, tak ty to rozstříleli na Maděru a potom ty další už vlastně už neměli do čeho pomaličku střílet. Takže tam se to dělalo tak, že byly vyznačené jakože obrysy, jo, buď nějakého třeba tanku nebo něčeho prostě na zemi. Jo, a bylo to úplně jednoduše udělané vápnem, jo, a my jsme se do toho strefovali a právě ten řídící té střelby, který byl
někde na té řídící věži na střelnici, tak ten kromě toho, že řídil ty letadla, tak sledoval vlastně ty zásahy a vždycky každému pilotovi říkal zasáhl, nezasáhl. Jo. My jsme v podstatě měli zakázané se dívat, jo, kde dopadají střely, protože to bylo nebezpečné, protože se věřilo, že když se na to budeš dívat, tak můžeš až narazit do země. Jo. Stejně jsme se podívali, jo. Tak to neodoláš. Jo. A když jsi byl někdy... se nesmíš přiznat. A když jsi byl někdy řídící střelby, tak viděl jsi opravdu, jak vypadá jako střelba ze sůčka na takovýhle obrněný třeba transportér nebo něco podobného? To jsem neviděl, jakože opravdu, já říkám, oni to dotáhli jednou za čas a to se za chvilku rozstřílelo. Jasně. Ale byl jsem na střelnici a viděl jsem prostě, jak to střílí, jo. A někde je to nafocené, natočené, jo. Když se podíváš na YouTube, tam to někde bude. Jo. No. Další kapitolou je motor, tumanský R95 Ash. Jak moc byly ty motory provozně spolehlivý? Byly spolehlivé. Já si pamatuju jenom 3 případy, kdy ty motory vysadili a to bylo vždycky díky tomu, že tam bylo špatné ovládání toho motoru. 2krát to bylo špatné ovládání toho motoru a jednou to bylo na spárce, kdy se zbortila kabina, překryt kabiny a ten překryt kabiny vlastně vletěl do motoru a ten motor rozbil. Jo, takže to byly 3 závady, jinak ten motor fungoval úplně bez problémů. Jo, to byl z 21 očesaný motor, měl lepší akceleraci než na té 21, on měl až, myslím, že 5,5 až 7,5 vteřiny, si to dobře pamatuju, jako akceleraci. Jo. Jak už jsme to načli, když se stalo, že tam spadl kus ledu, tak sice ten motor poškodil, ale letadlo doletělo bez nějakých problémů. Jo, byl to motor poplatný té době, když se dělal, takže on byl strašně žravý, jako to letadlo opravdu žralo jako neuvěřitelně. Jo. Ale jinak opravdu jako byl spolehlivý a tomu sučku dodával celkem dost energie. Mm-hmm. Ono vlastně Su-25 jsou taky jeden z těch typů, který nemají v historii našeho vojenského letectva žádnou jako fatální nehodu vlastně, že jo? Ne, neměli. Nikdy žádná nespadla, což je teda skvělý výsledek. A můžeš shrnout ty základní charakteristiky motoru jako akcelerace, to už si říkal teda 5 až 7 vteřin, což je jako velmi slušný. Spolehlivost, výkon ve vztahu k hmotnosti letounu, oni měl tuším 2x41 kN, že jo, ty motory a pak provoz, to by mě docela zajímalo, jestli, asi jste to pravděpodobně necvičili, ale vím, že na to asi musely být nějaké tabulky výpočtový, provoz s různými typy paliva i schopnost letu bez oleje a důsledky na životnost toho motoru. S tím olejem to nevím, to si myslím, že to by byl asi problém. Jo, no samozřejmě každý motor ti poletí nebo pojede bez oleje určitou dobu, potom ho zadřeš. Ale s palivem to bylo tak, že tady vpravo vzadu byla malá skřínka, jo, kde byl přepínač typu paliva. Jo. A samozřejmě, že my jsme lítali prostě na klasické letecké palivo, ale vím, že to šlo na klasickou motorovou naftu, že to šlo ještě na nějaké další dvě paliva, ale ta klasická motorová nafta, když to tam dal, tak stačilo jenom údajně, my jsme to nikdy nezkoušeli, protože to mělo životnost ten motor 4 hodiny na tu motorovou naftu, takže to nikdo si nevzal na triko, aby jsme prostě rozbili aero tímhle způsobem. Ale když si to přepnul, tak ten motor si přehodil nějakým způsobem tu regulaci, kterou měl a mohl právě lítat právě na tady tohle jiné palivo, jo, což občas to mohlo být jako dobré. Ale jak říkám, ta životnost toho motoru na třeba motorovou naftu, na tu obyčejnou, tak byly 4 hodiny. Jo. Ten motor měl ochranu proti nasátí spalin při střelbě. Můžeš to popsat, jak ta ochrana fungovala? Měl, to bylo to zařízení, které způsobilo ty 2 vysazení toho motoru, jak jsme se teďka o tom jako bavili. Bylo to relativně jednoduché, ta ochrana pracovala při střelbě neřízenýma raketama, které když se dostaly před letadlo, tak v podstatě ty spaliny mohly způsobit pumpáž motoru, protože vlastně byl tam nedostatek kyslíku a ten motor neměl jak fungovat. Ta ochrana fungovala tím způsobem, že jakmile se odpálily rakety, tak ta ochrana stáhla otáčky motoru obou motorů na volnoběh. Jo. A až po
já nevím, 4 nebo 5 vteřinách je zase dala na tu původní polohu, jako kde byla ta páka ovládání motoru. Jo. Takže ono to vypadalo tak, že já jsem udělal stage, odpalil jsem rakety, dal jsem plný výkon, jako těma 2 pákama ovládání motoru, začal jsem vybírat na motory nic. Jo. Takže oni si to rozmysleli, jak si to rozmysleli, tak naběhli a prostě začali fungovat. No. A právě stalo se 2 pilotům, že na jednom tom motoru jim to, nejenom, že jim to nenaběhlo na ten volnoběh, ale tady tohle zařízení, ten motor úplně vyplo. Jo, takže tam byla nějaká závada, jo, která prostě to způsobila. Doletěli na druhý, jako bez problémů. Jo. Bylo štěstí, že na tom druhém motoru to fungovalo. No, ten jeden shodou okolností byl kluk, který byl se mnou ve dvojici, já jsem ho měl na čísle a udělali jsme stage a teď se po něm dívám, kde je, říkám, kolik někde se fláká, to se to někde pohnojil, jo. A teď já nemám motor. Říkám, takhle domů, bylo to na Bělečku, tak jako přistál bez nějakých problémů. A ten druhý, tomu se to stalo na Doupově. Jo, a to udělal jednoduše, ten nastavil na odpovídači nouzy 7700, namířil to do Pardubic a přes gruzínské letiště tam to přemastil, jo, prostě tam to všechno rozehnal. Ale byl doma, no, tak, jo, tak bylo to důležité, udělal to přesně, jo. Nejkratší cestou zpátky na letiště. Jo. Bylo možné ty motory spustit vlastně i bez použití vnějšího zdroje na baterky? Jenom? Bylo, ty baterky to utáhly, dělalo se to tak, že vždycky se spustil samozřejmě jeden motor. A jakmile se spustil ten jeden motor, tak se ten dynamogenerátor se přepl už vlastně do toho režimu generátoru. Jo, a my jsme to dělali tak, že jsme tam zvedli trošku otáčky víc, než jsou volnoběžné, aby ten generátor dával víc šťávy a vlastně ten generátor to jednoho motoru pomáhal nastartovat ten druhý motor. On by ho nenastartoval, tam ty baterky musely být, ale pomohl tomu. Standardní spouštění bylo teda s vnějším zdrojem? Ano. Každý motor zvlášť a potom teprve připojení generátorů? Nebo? Ty jsi tam musel mít ten vnější zdroj, aby se ti roztočila ta inerční kurzovertikála. Jo. Ty jsi měl ještě těch 15 minut jako předtím, jo, a potom vlastně ten zdroj ti pomáhal vlastně, nebo ti spustil to letadlo nebo ten motor na tom letadle. Tam byla nějaká, jakože jsi tam mohl automaticky nastavit jako sekvenci spouštění v obou těch motorů, nebo jsi to všechno dělal ručně, tak jak jsme se o tom několikrát bavili? No, jako ručně, jako všechno. Jo. Tam si zmáčknul spuštění motoru, dal si tu jednu páku, si dal dopředu na volnoběžný režim a počkal, až to naběhne. Jo, prostě tam nebylo s tím, co dělat. Jo. No. A jakou měl motor spotřebu v různých režimech letu a jaký měl limitace? Spotřebu mělo ohromnou. Když jsme lítali právě tu akrobačku v malé výšce, tak on za 8 minut sežral 800 kg paliva, jo, takže tam nebylo co řešit. A vy jste měli vlastně, když jste nenesli žádný vnější nádrže, tak jste měli 2900 litrů, že jo, tuším? Tam bylo 2900 litrů a to bylo plné trupové a křídlové nádrže, jo. Když si tam dal podvěsné nádrže, tak 4300 a přes 5000 se 4. Jo, ale jak jsem říkal, s těma 4 jsme to lítali strašně málo. Vlastně limitace Gčkama jsme říkali, že to bylo těch 5,5, tuším. To nebylo na motor, jo, ale jestli se bavíme teď o motoru, tak jako motor, protože on bez 21 měla 8 Gček nebo kolik, jako ten by to vydržel bez problémů. Jo. To bylo spíš tím, že to letadlo jako bylo velké a těžké, jo, že i ty křídla, jo, by to asi nevydrželi, by jsme tam prostě natáhli víc Gček. A jak dlouho mohl ten motor třeba běžet na maximální výkon? Měl tam nějakou limitaci? Měl tam určitě, já si myslím, že to bylo nějakých 5 minut nebo tak nějak. Jo. Nějaká limitace tam byla, jo, ale už to taky. Jo, a vybavuješ si třeba běžný cestovní režim? Jako když to aero bylo navěšený, tak jestli jsi tam měl 90% prostě toho, nebo... Já bych řekl, že takových 85 až 90. 85 až 90. Se mi vybavuje 87%, že jsme na to tak nějak lítali. Jo. Ale lítalo se zase, když měl těch podvěsů víc, tak samozřejmě si měl větší otáčky, jo, aby to letadlo letělo, tak jsi tam musel ten výkon dát. Jo. A ten výkon byl závislý na otáčkách. Měl motor i nějaký omezení třeba na nulový Gčka, nebo takový nebo třeba záporný Gčka? To, co většinou ty proudový motory nemají rády. Jako žádný motor nemá rád nulový Gčka. Jako to je to... Jako ono to chvilku vydrží, ale není to dobré. Myslím, že u toho Sučka to bylo udělané tak, že on mohl... Nebyl problém s motorem na
na negativních Gčkách, jo, ale byl problém s dodávkou paliva, jo, protože tam byla nějaká, nevím, něco jako akrobatická nádrž, jo, která ti dokázala dodávat palivo a myslím si, že to nebylo moc, že to bylo 5-10 vteřin. Jo. A zase to záviselo na tom, jaký jsi měl režim motoru. Jako když jsi měl maximál, tak samozřejmě to sežralo asi z toho jako podstatně rychleji. Jo. No a potom by ti ten motor jako se zastavil, protože by přestal mít dodávku paliva. Tím to bylo limitované. Jo. Nebyl limitovaný nějakým svým vnitřním konstrukčním uspořádání, ale tou dodávkou paliva. Takže nějaký další let na zádech vlastně asi nic nepřichází. Tam se vždycky dělal, my jsme dělali let na zádech, ale chvilku otočil to na zádách, chvilku letěl a potom se to otočil zpátky. Že nemohl zletět, já nevím, dělat záporný přemet, jo, prostě to s tím nešlo, by nevydrželo. Poslední otázka z tohoto bloku se netýká až tak úplně motoru, ale palivové instalace. Ty nádrže byly, to si musím přečíst, vybavený nebo respektive natřený pěnovým porezním polyuretanem, kvůli tomu, aby případně se zabránilo v případě průniku kulky tou nádrží, tak nějakým úniku paliva, aby to nehořelo. Byly s tím nějaký problémy, když to třeba v průběhu let degradovalo, nebo úplně bezproblémový, nepamatuješ nic? Já si vůbec nepamatuju, že by tam byl nějaký problém s palivem, který by byl způsobený nějakým vnitřním vybavením letadla. Oni tam kdysi byly problémy, ale ty problémy byly způsobené tím, že při skladování toho paliva tam vznikly nějaké bakterie. Ty bakterie dělaly něco jako roslovité chufalce, které mohly způsobit nějaký problém v těch motorech. Ale nám na motorech se nikdy nic nestalo. Asi to sežralo úplně všechno. Jo. Já si na tohleto shodou okolností, co říkáš, vzpomíná. Z vojny z roku 99 si vzpomínám, že jsem opravdu jednou z jako 40 odkalil normálně palivo a byly v tom takový chuchvalce, který vypadaly trošku, jako kdyby v tom byla barva rozmočená nějaká. No, to vypadalo. Že to zanese vlastně filtry a sítka a díky tomu tam hrozilo jako vysazení motoru. Ano. A byl to jako velký problém, který se v té době jako velice hlídal. No. Jo, Od té doby jsem o něčem takovým už neslyšel. Ono potom se tam dávaly nějaký přísady, které ty bakterie v podstatě zabily. Jo, že ono to bylo totiž tím, že to vznikalo na rozhraní vody a paliva. Jo, že ty bakterie, vlastně, když tam bylo hodně vody, jo, což se stává v tom palivu, tak vlastně na tom rozhraní to vzniklo. A když měli dobré podmínky, což třeba bylo v létě, když bylo teplo a to palivo se někde zahřálo, někde třeba stálo na nádraží nebo někde v nějakých cisternách, jo, tak tam se to nějak stávalo. Jo. Já myslím, že jsme s tím jednu dobu bojovali. Dostáváme se ke kapitole, která se jmenuje Veřejné ukázky. A zeptám se, jak jsi dostal k předvádění letounu na veřejnosti. Já jsem postupně začal lítat s tím sučkem takové ty běžné lety, ale postupně to začalo být náročnější a náročnější a musím říct, že ti chlapi, kteří nás tam měli na starosti v Pardubicích, ti starší a zkušení, tak se nebáli nás pustit potom do takových už náročnějších věcí, protože věděli, že jednou to po nich někdo musí převzít. Jo? Takže jednak nás tepali na to, aby jsme to uměli a jednak nám dali opravdu tu příležitost, abychom lítali. A to byly takové ty běžné věci, jo? Jako že jsme lítali ve větších skupinách, létali jsme na náročnější střelnice a podobně. No a potom se začal formovat display tým a začali se dělat nějaké zásady toho, jak by ten display tým měl vypadat, jak by tam měli piloti fungovat. A jedna z těch věcí bylo to, že piloti display týmu nebudou lítat ten display díl než 3 roky. Takže vlastně ti první letci, kteří to lítali u nás, což byl František Novák a Vlado Griga a tady tihle, tak ti už to měli dávno odsloužené. A hledali prostě další lidi, kteří by to mohli lítat. Tak první z té mojí generace to začal lítat Franta Tabačko a potom přišli za mnou, jestli bych to taky nechtěl lítat, tak to se neodmítá. Jo. Takže prostě já jsem celkem rád se do toho pustil a bylo to teda velice zajímavé, musím říct. Vy jste tam v té době vlastně, kdy jste to lítali, tak jste byli 3, že jo? František Tabačko, Josef Seidl a ty. Ano.
Zeptám se, když jsi tvořil tu svoji ukázkovou sestavu, vycházel jsi z nějakých právě poznatků těch předchozích předváděcích pilotů, nebo jsi to jakoby vytvořil podle svýho? Že byli jste 3 a všichni jste měli tu sestavu přibližně stejnou, anebo jste si každý tvořil svoji? Každý si tvořil svoji, jo, ale vždycky jsme vycházeli samozřejmě z toho, co létali před náma ti lidé, protože tam na začátku člověk chce, aby prostě ukázal co nejvíc, to letadlo ukáže ty limitní hodnoty někde a potom přijde na to, že to pomaličku nikoho na těch leteckých dnech nezajímá, že to zajímá, já nevím, 0,5% těch odborníků, kteří dokážou říct, kurňa, ten to tam tahá dobře, jo, tam to fakt jako jde a ten zbytek, ti jsou rádi, že tam prostě něco lítá a funguje to, takže potom jsme začali ty sestavy dělat i tak trochu na efekt, aby to letadlo bylo vidět, protože ono prostě zase, když letí rovně, tak není vidět ten profil toho, nebo ten tvar vlastně křídla a podobně, tak jsme lítali často tak, aby to letadlo bylo dobře vidět a aby to ukázalo vlastně tu siluetu toho letadla. Takže každý si to trošku nějak sám jako porovnával, ale vždycky jsme to spolu konzultovali a ty zásady byly takové, že když jeden lítal, tak druhý ho sledoval ze země s vysílačkou. Jo. Stejně by mu nepomohl, ale já jsem měl potom tu zpětnou vazbu. Jo. On mi řekl, ty tamhle jsi to udělal blbě. A říkám, no já vím, kurňa, musíš na to dát pozor. Takže tam z tohoto pohledu to bylo jako dobré. No. Ale každý jsme měli svoji sestavu. Lítali jste normálně vývozy na spárce při vlastně těch prvních nácvicích? No, já jsem zase v té době, když já jsem to začal lítat, tak spárky byly mimo provoz, obě dvě. Jo. takže já jsem zase standardně měl vývoz na L39 a všechno jsem to lítal sám. Jo. Vždycky jsem se zeptal, jak to je. Jo. A na to byla, možná ještě je teďka v armádě, osnova pro výcvik akrobatických pilotů, jo, pro veřejné vystoupení. On to napsal nějaký pan Smažil, tak se tomu vždycky říkala Smažilovka. A vlastně podle toho jsme to lítali. A to bylo tak, že si začínal prostě na nějaké větší výšce s jednoduššíma věcma a potom si měl složitější věci, akrobatické, až asi níž, až potom si šel vlastně do těch 100 metrů nebo 50 metrů podle toho, jak to šlo. Jako nejníž jsme asi lítali v těch 50 metrech. A jakmile jsi to prostě absolvoval, tak přišel tenkrát asi řekl Vlado Griga, který byl šéfem ještě v Pardubicích a řekl, ukáž, tak se podíval, no vypadá to, že to umí, tak jdeš lítat do světa. tam už to nešlo, protože stejně v tom letadle si sám, jo, tam ti nikdo nepomůže, tam je to dobré, když ti ukáže někdo při zemi, což já jsem to jednou letěl ještě s Františkem Novákem, když jsme zaletávali, myslím, nějakou spárku, myslím. Tak jsme udělali jeden let, ale potom, jak říkám, myslím, že ty spárky se pokazily a už jsem to všechno lítal sám. Jo. Ty jsi mi popisoval, že jsi ukazoval nějakému pilotovi na spárce, jak to dokáže na plný plyn udělat zvrat. To jo, ale to jsem udělal několikrát, protože jsem si někde přečetl, že když se dá manévrovací konfigurace, tak výška zvratu nezávisí na výkonu motoru. Jo? Řekl asi 50krát, říkal, tak jako to znamená, že má maximál a bude dělat zvrat, tak jako ta výška zvratu nezávisí na tom, jako jaký je jako výkon motoru, tak jsem to když si zkusil, teď už to asi můžu říct. Dal jsem MK a tam byl ten trik byl v tom, že na tom MK to letadlo se dalo natáhnout na strašně velké úhly náběhu. Jo. A ještě navíc ty pracující motory, já jsem měl až okolo 30 stupňů úhel náběhu. Jo. Tam se trochu rozložil ten vektor tahu, jo, který jednak to letadlo táhalo dopředu, ale jednak to letadlo vlastně mu pomáhal vlastně vybírat jako ten zvrat. Jo. Takže opravdu ta výška toho zvratu byla srovnatelná s tím, jako kdyby šel na volnoběh. Jo. Ale jako to mohl kus odvalit, to jako zkusit. No. My byli mladí a ještě. Tomu pomáhalo, protože, jestli se nemýlím, tak ono vlastně, ta výtoková tryska je tuším 13 stupňů. Ona je dolů, ano. 13 stupňů dolů. No. A mělo to, i tohle to mělo jakoby pozitivní vliv. Asi vlastně, jo, asi prostě ti konstruktéři věděli, co dělají, jo. Ale jak říkám, jako potom jsem to ukazoval jednou na spárce, tam jednomu našemu kolegovi, mu říkám, jenom se nevystřel. Ukážu, jak co budeme dělat, jo. Jako,
Jako šlo to, ale udělal jsem to několikrát a potom jsem už to s tím přestal. Jo. Prostě to nemělo žádný efekt. Jo. To bylo opravdu jenom, říkám, to byla frajeřinka, no, tak jako jsem si to vyzkoušel, šlo to, no, tak jako. A jediný jako závěr z toho byl to, že to letadlo opravdu na tu manévrovací konfiguraci se natáhnu na strašně velké huli náběhu a pořád to letí. Jo, a tím pádem se to dalo použít na cokoliv. Jo. Nemusel to dělat nic ve zvratu, mohl to dělat zatáčku. Jo. Ale samozřejmě, když to potom dělal v zatáčce, tak to letadlo, ty motory to už neurvaly. Už to prostě se zbržďovalo. To jelo. Připouští si pilot vlastně stres, který logicky asi trošku působit musí, když vidí, jak jsou na zemi ty davy tisíců lidí, anebo na to vůbec nemyslíš a opravdu jsi jako koncentrovaný na ten zálet? Ne, já jsem to nevnímal, jako asi každý to... Fakt ti bylo jedno, jestli jsi dělal nácvik nad letištěm, nebo jestli tam bylo plný letiště lidí? Jako vždycky, když máš jakékoliv prostě jiné podmínky, jo, máš tam letecký den se spoustou lidí, tak vždycky to na tebe nějaký vliv má. Letíš prostě s nějakou jinou výzbrojí, nebo já nevím, letíš na nějaké neznámé letiště, vždycky ten adrenalin tam je, ale vždycky to má být takový ten správný, ten zdravý adrenalin, jo, že nemůže se z toho podělat, že takže jako ty to vnímáš, jo, ale vnímáš to tak, že spíš tě to nabudí, jo, aby to prostě fungovalo a díky tomu výcviku a toho, že v tom letadle sedíš opravdu často a jak se říká, máš to v ruce, tak necítil jsem nějaký jako zásadní problém, to, že tam bylo prostě nějak moc lidí. A zvládáš i při těch obratech, při neustále působícím přetížení a při tom, že se soustředíš na přesnost té ukázky, myslet i na to, co budu dělat, když třeba mi vysadí v tomhle motor? Nebo... Celé ty letové ukázky jsou nastavené tak, že jsou tam nějaké bezpečnostní linie. Jo. Jestli já si to dobře pamatuju, ještě co jsem dělal potom později jako letového ředitele na leteckých dnech, tak tam máš skoro 400 metrů jako před tou přední linií těch lidí, kde vlastně musíš mít dotočeno tehdy, když děláš třeba nějakou ostrozatáčku proti těm lidem. Jo. A to by mělo zabezpečit to, že i kdyby se ti tam něco stalo a ty z toho musel vypochodovat ven, tak to letadlo by mělo dopadnout prostě někde mimo ty lidi. Ale už jsme se o tom bavili, jako tam byl jednoznačný imperativ, jo. Tam prostě nesmíš s tím havarovat do lidí. Jo. Musíš to dotáhnout tak daleko, i kdybys to měl zůstat. Prostě jako to bylo nepsané, neřečené, ale prostě každý to věděl. Jak vzpomínáš na dobu, kdy jste prováděli, nebo kdy ty si prováděl vlastně nácviky na letecký dny, měl jsi nějaký optimální podmínky pro to, aby si vyzkoušel sestavu, aby si vzal aero a fakt si jako zkusil? Jednoznačně. Jo, opravdu jako nám v tom vycházeli opravdu hodně vstříc. Jo. Bylo to opravdu dané tím, že ti chlapi, co nám pořád jako veleli, tak byli jako zkušení piloti a věděli, že to potřebujeme prostě do sebe dostat. A dostaneš to jedině tím, že to prostě nacvičuješ, jo, že v tom lítáš jako často. Jo. Takže my jsme jednak lítali často a jednak opravdu jsme lítali ty nácviky jako celkem často. Takže jako můžu říct, že tenkrát jsme to určitě jako v rukou měli, to aero. Vybavuješ si ještě svoji sestavu, vlastně jak jsi to letěl? Můžeš ji třeba zkusit popsat? Ono jí bylo několik, já vím, že každý rok jsme to nějak upravovali, ale asi taková typická byla to, že to letadlo jak rychle akcelerovalo, tak my jsme si nemohli dovolit jako po vzletu to natáhnout do stoupání a udělat tam 2 výkruty ve stoupání a potom začít něco řešit. Jo. Ale dělali jsme to tak, že jsme to letadlo rozehnali na dráhu a potom, pokud rychlost byla dobrá, tak jsme udělali normálně půlpřemet, to znamená, dotočili jsme přemet jako v určité dráze, sklesali dolů, jo, udělali 2 výkruty, většinou jsme dělali šikmé přemety, protože v těch šikmých přemetech bylo dobře to letadlo vidět jako siluetou a šikmý přemet má výhodu v tom, že když tam někde zaspíš, tak máš menší výšku vlastně v té horní úvrati, jo, než při klasickém přemetu. Jo, dělali si tam zase nějaké průlety na nějaké větší rychlosti, potom se dělali průlety na minimální rychlosti, že si vysunul podvozek, mechanizaci, jo, a udělal si na nějakých, 300 km průlet nad drahou. Jo, a na závěr se udělalo nějaké to krátké přistání, jo, když to šlo, jo, aby se ukázalo, že to letadlo opravdu zastaví na pár metrech. Jo, takže tímhle způsobem. A tohle se kombinovalo. Jo. Už ti teďka neřeknu, jak to bylo, ale vždycky to bylo
zvraty, přemety, výkruty, jo, zatáčky, bojové zatáčky, nějaký přemety o 90 stupňů ve stoupání, jo, nebo něco takového. Jo. Když si vezmu letový údaje vlastně při tom, tak rychlosti, jaký byly tak několik těch 500-600 km. Tam se lítalo, myslím, že na 600 kilometrech, jako když se chodilo do nějakých těch vzestupných prvků, jo, když se šlo do zvratu, tak tam se chodilo, myslím, na 350, jestli to pamatuju, jo. Ale tam to bylo dobré v tom, že u té země to letadlo lítalo prostě daleko jinak, než když prostě lítáš na větší výšce. A jak jsem říkal, já jsem to lítal všechno na té manévrovací konfiguraci. Ono to trošičku jako to letadlo brzdilo, protože ono mělo samozřejmě větší odpor. Ale pro mě bylo daleko důležitější to, že to letadlo v tom vzduchu jako drželo, že to nepřetáhl, jo, že nebylo zákeřné, jo, že to točilo jako opravdu na pětníku. Jo, takže to bylo pro mě zajímavé. Takže já jsem všechno to lítal na té manévrovací konfiguraci. A taková jako bezpečná výška, řekněme, pro ten v té horní úvrati, když se letěl třeba looping nebo zvrat, tak to bylo. Já už to přesně nepamatuju, ale myslím, že to bylo tak okolo 1000 metrů, jo, že ono to letadlo opravdu ještě jako vystoupalo dost, že tam to nebylo to jak třeba MiG-29, který to prostě udělal na pětníku, jo, protože byl na to stavěný. Jo, tohle na to stavěné nebylo. Ono to umělo akrobačku všechno, ale takovou tu klasickou. Měl jsi taky dvě sestavy, vlastně jednu pro, řekněme, když bylo horší počasí, když byla nižší základna oblaků, a druhou sestavu, když byly ty podmínky neomezený? Ano, jo, vždycky. Aha. Vždycky to bylo tak. A předpokládám, že když byla teda nižší hladina oblaků, tak ta sestava byla spíš postavená placatá. na těch... Byla placatá, no. Jo. Tam nebyly žádný vertikální prvky asi moc. To jsi viděl, jaká byla ta spodní základna, podle toho, jaké to bylo, jo. A když to šlo, tak jsi tam udělal třeba opravdu něco jako, že náznak šikmého přemetu, jo, nebo něco takového, jo, a většinou ty ukázky trvaly 8 minut, jo, takže těch 8 minut si vykroužil prostě v zatáčkách, vykrutech, jo. Jak jsem říkal, jeden pomalý přelet, potom rychlý přelet, jo, a to se vyplnilo, jo, ono to fungovalo. My jsme to měli fakt jako téměř na vteřinu udělané. Jak moc byly pro vás nový letecký dny v zahraničí? To bylo hodně dobré dobrodružství. Protože tam začali lítat právě ti naši předchůdci, jako z toho display týmu Franta Novák a Vlado Griga. Ty letadla nebyly vybavené na to, abychom lítali do zahraničí. Jo, my jsme neměli žádné vory, neměli jsme žádné takany, jo, NDBček tam bylo minimum, jo, a ještě my jsme právě na tom sučku neměli plynulé ladění toho NDBčka, takže prostě to bylo absolutně, vždycky jsi to musel předprogramovat, jo, předtím, než si letěl. Rádiostanice nebyly plynule laditelné, tam bylo 20 kanálů, takže jsme museli mít naladěné něco dopředu a víš, jak to je, prostě tam letíš někam a radar, který 20 let má stejnou frekvenci, tak zrovna když ty letíš, tak má jinou, jo. Takže to bylo úplně ukázkové a navíc my jsme tomu nerozuměli, měli jsme anglicky na tom začátku úplně. To byl jeden z impulzů, co mě donutil se učit anglicky, jo, tady tohle, aspoň něco. No a lítali jsme ve skupině. No. Přiletěla Andula 26, jo, my jsme se tam, na jedno křídlo jsme se nasázeli 2 sučka, na druhé křídlo 2 L59, jo, většinou Olda Pelčák a Vítě Nohel, jo, a vyšli jsme někam do světa, jo. Prostě Andula nás dovedla k letišti, a řekla, tady přistanete, tak jsme tam přistali. Jak šel čas vlastně, dovybavili jste ty letadla, nebo jste vždycky vlastně lítali ty zahraniční ukázky jenom dovybavili, jako ke konci, co my jsme lítali, tak už ty letadla už měly plynule laditelné rádia, což bylo dobře. My jsme se dovybavili tím, že už aspoň někteří z nás dokázali něco slyšet prostě po tom rádiu. A velká pomoc byla, že jsme dostali GPSky, KLN 90, velký krám, malá obrazovka, ale fungovalo to. Jo. Když jsme to zaprogramovali, tak to fungovalo až na pár věcí, kdy já jsem si naběhl teda jako dobře v Lucembursku. Vlastně. Takže jako fungovalo to. Když to člověk používal dobře, tak to fungovalo dobře. Jak jsi naběh? Ale já jsem to říkal, já jsem to někde napsal. Jo. My jsme měli ty GPSky 3, myslím. 2 jsme měli v letadle a jednu jsme měli v takovým, to byl takový programovací kufřík, jo. V tom byl nějaký zdroj, jo, a tam se to do toho zasunulo a tam jsme to mohli všechno, a tam jsme to programovali vždycky, jo.
Jenomže když GPS-ku vezneš v Pardubicích, jo, a převezeš ji někde do Lucemburska na Luxembourg International, jo, tak jí trvá i dneska jako strašně dlouho, než se prostě zesouhlasí. Jo. Mezi to trvá minuty. Jo. Tady tomuto starému, nechci říct krámu, ale té staré GPSce, to trvalo ještě díl. No a já jsem si samozřejmě neudělal žádnou jinou přípravu, jenom to mám GPSku Zen King, ne, tak si tam naprogramoval tu trať, kde máme letět, jo, a když jsme přiletěli na ten Luxembourg International, tak bylo asi tak metry, tak byly mraky tak ve 30 metrech, jo, a dole, no zase tak pod kilometr, tak Tándula nás tam dovedla a my jsme tam přistáli. A jsem si říkal, kurva, takové krásné velké letiště, tady se bude pěkně lítat, jo. A potom oni nám dali propozice a přišel jsem na to, že letecký den je asi 50 kilometrů severně nějakého golfového hřiště, jo, prostě kde nebyly vůbec žádné orientační body, jo. No tak jsme to naprogramovali, změřili si, odpíchli jsme si prostě souřadnice, hodili jsme to do té GPSky a tak já jsem ten stanovený čas spustil aero, jo. Roztočil jsem tu gyrovertikálu, jo, zapnul GPSku a GPSka počítala, jo. Říkám, tak asi počítá, jo, tak výborně. Tak už čas běžel, tak jsem říkal, tak pojedu, jo, ona se chytne, tak jsem odroloval prostě na dráhu, GPSka nic, jo. Jedu na dráhu, začal být lehce nervózní, GPSka pořádně, říkám, ne, chytni se. Já jsem odstartoval, GPSka nic, jo. Říkám, a je zlé, Tak jsem odstartoval a teď jsem si pamatoval, že musím na sever, jo, a tam je takový zámek, který se strašně podává našemu Bouzovu, jo. A viděl jsem, že k tomu zámku vede železnice, protože někde na těch mapách jsem se na to díval, jak to tam je, jo, tak jsem doletěl, ten hrad jsem našel, jo, po železnici jsem ho našel. Jo. A teď jsem věděl, že od toho hradu musím točit někam doleva a tam to někde je. No, jsem říkal, kurňa, GPSka pořád nic, jo, jsem pořád počítala. Jo. Tak jsem zatočil doleva a letím. A teď jsem říkal, tady někde by to mělo být a uviděl jsem takový strašně veliký bílý stan, jo, někde uprostřed polí někde. Říkám, jediný místo, kde může být bílý stan, je ten letecký den, jo. Tak jsem tam doletěl, jo. Tam už byl Vlado Griga s vysílačkou. Říkám, už tě vidím, že je to dobrý. Já jsem říkal, já jsem tak radši, vidíš. A byl to ten správný stan? Bylo, člověče. No, já jsem to našel úplně po paměti nějak, jo. Úplně to byla haluz jak svině. Tak jsem tam udělal akrobačku, jo. Letěl jsem zpátky na letiště, které jsem nemohl najít, protože to byl tak jak... Ne. Tak nakonec jsem ho našel, jo. A jakmile jsem přistál, jo, opustil dráhu, tak GPSka vítězoslavně oznámila, už jsem ready. Tak jsem šel večer do města, koupil jsem si turistickou mapu, jo. Do turistické mapy jsem si udělal klasickou přípravu, spočítal jsem si kurzy časy, kde to všechno je, jo. Přišel jsem do letadla, další den zapnu GPSku. Na prvních chytle. Takže tam mě vytrénovala teda jako fest. Jo. No. Mě ještě napadá v té souvislosti, jak jsme se vlastně bavili o výbavě toho letadla, že jo, který bylo dělaný na, řekněme, jako jinou dobu a to vybavení bylo poplatný těm zařízením, které byly používané v rámci České republiky. A ono to předpokládám mělo RSBN, že jo, PRMG, ARK a podobně, ale třeba autopilota to nemělo, že jo, se nemýlím, takže všechno se to lítali na ruku. Takže tohleto ti asi moc nepomohlo, protože vlastně ze všech věcí, které jsi měl k dispozici na palubě, tak v Holandsku si zase nepoužil vůbec nic. No. Takže tam to bylo jako si člověk naběhne, že? Vlastní blbosti, jo, protože si říkal, ty debile. Dobře ti tak. Teď bychom si prošli kapitolu, která se jmenuje Fotoalbum. Připravil jsem si pár fotek, byl bych rád, kdybys nám k ním řekl nějakých pár informací. Tak to jsou moje začátky ještě ve škole, ve třetíku jsme lítali na Albatrosech, jako Mišo Žugec, co by instruktor a moji kámoši kolegové, kteří tam se mnou lítali, jo, takže tam jsem byl ještě ten LF, jo, který se to učí, jo. Ale krásná doba, jako, krásné letadlo, 39, to je mašinka. Tohle je, když jsem byl instruktor, to jsem lítal na delfínech a ten poslední rok, když jsem byl ve škole, tak jsem tam učil maďarské piloty, jako skvělí chlapy a do dneška se s něma potkávám, jo.
a skvělá parta těch lidí, co tam jsou, jo. My jsme tam žili opravdu jako zajímavým společenským životem, jo, a drželi jsme při sobě, takže tam to bylo perfektní. Tak to už je, to nevím, to nevím přesně, kdy je to jako časově, ale samozřejmě to jsme ti mladí piloti, kteří jsme tam přišli do Pardubic a u jedné letky jsme tam lítali vlastně na sučkách a tenkrát někdo namaloval tu slavnou Anču na sučko, tak jsme se tam u toho zvětšnili. Jo. Já si vybavuju, že vlastně ta Anča je vyfocená na poměrně dost fotografiích, ale nejsem si úplně jistý, jestli vůbec to tam bylo jako nějakou delší dobu. Nespomínáš si? Bylo to tam nějakou krátkou dobu. Já už si přesně nepamatuju, jestli to bylo namalované nějakýma, jak jsme se bavili, vodovkama, jo, ale myslím si, že spíš někdo zase z našeho, že se to politicky nehodilo, bych řekl, tak nám nařídili, ať se to tam dá dolů, tak to mechanici potom sundali, no, tak jsme tam chvilku měli nějakou pěknou holku na tom letadle. A i ty žraločí huby jste tam malovali? To tam bylo nějakou delší dobu, ale potom taky prostě někomu se to z šéfu nelíbilo, tak to šlo s tam pryč, jo. To až potom později se začali malovat ty žabáky a všechny ostatní věci. Jo. No toto je nějaká naše skupina, kdy jsme lítali, si myslím, na leteckém dnu ve Kbelích. To byl úplně ten první letecký den po revoluci a ti naši staří piloti prostě řekli, že takové taškařice se účastnit nebudou, protože to smrdí pruserem, tak nás tam vynali na mladé kluky. tak já si to tenkrát vedl a to jsou kluci, co jsme tam s nimi lítali a vlastně to už je ten základ. Franta Tabačko, Pepa Seidl, Zdeněk Polášek a Franta Motl, jo. To byla taková ta banda, která s náma vždycky lítala. Můžu se ptat, jak jsi zhlídal vlastně vzdálenost od té předcházející skupiny? No já jednoduše, protože jsem si to vedl. Jakože úplně jsi byl první. Jsem byl úplně první. Jo, nicméně, jestli si vybavuju dobře, ten průlet, tak tam nejdřív letěli vrtulníky, ne? Před vámi taky. Letěli, ale to bylo časově. My jsme to měli udělané tak, že my jsme šli přesně na ten čas, který tam měl být. Jo? Takže proto prostě ty vrtulníky tam mohly jít a ty přistávací radary, které byly na těch letištích, tak vždycky hlídali nás, aby jsme prostě do nich nevletěli, protože oni ty vrtulníky zezadu jsou blbě vidět. Jo, a bylo to ještě nějakým způsobem i výškově rozdělené, že vrtulníci šli o trošku níž než my a jakmile udělali průlet, tak uhnuli někam bokem, aby jsme tam to mohli promastit, protože my jsme šli první, 22 tam šly, 23, myslím, že i 29, to už se teďka přesně nepamatuju, ale vím, že na tu Bratislavu to bylo, myslím, 16 nebo dokonce 20 letadel, jo, že tam bylo 4 nebo 5 skupin. Jako. A dělalo se to tak, že letěli jako trojice, ale startovali 4, kdyby někomu se něco stalo, aby ten 4. mohl to doplnit. Jo. A měli jsme někde stanovené nějaký bod, kdy ten 4. se odpojil a vrátil se zpátky. Jo, a my jsme udělali průlet právě nad tím leteckým dnem. To je někde se žabákem, jo. Vůbec nevím, kde to je, ale máme nějakou už novou bundu. No, to je přišli nějací fotografové a řekli, že potřebují nějaké fotky lidí, co lítají tady ty ukázky a jestli bychom se jim tam nemohli jako vyfotit, tak bychom se tam samozřejmě vyfotili. Oni říkají, ne, my chceme nějakou pracovní fotku, kde vy se tam budete jakože na něčem domlouvat. Tak já jsem říkal, dobře, tak já budu jako říkat, co máme všechno dělat, tak já jsem se snažil říkat, jako co mají dělat a ti ostatní se mě smáli, jo. Měli ze mě úplnýho debila. Pan Špaček vypadá. Tam je to vidět, Jarda Špaček, ten si to užil, jo. Vlastně, jo. Kanky a taky, jo. Pepa Seidl, ten taky jako a Franta Tabačko, ten se jenom šklebil z kabiny trochu. To máš jediný takový seriózní výraz. No tak já jsem se snažil. No toto bylo v náměstí před Starou Výškovou, jo, kde jsme dělali zase průlet na leteckém dnu v Bratislavě. Tam už nás bylo teda fakt jako požehnaně, takže a zase to úplně klasika letecká, že trénovali jsme to. Mělo se to lítat z Malacek, jo. Ale v Malackách hořely lesy a oni řekli, že nebudou riskovat, aby tolik letadel tam někde prostě mělo nějaký problém a taky kdyby se otočil vítr, tak prostě nebude nic vidět, takže to budeme lítat z Malacek. Tak jsme to, já nevím, 2 nebo 3 dny
trénovali, jo, vždycky, když jsme to trénovali, to bylo počasí úplně azuro, jo, a ten den, kdy byl ten letecký den, tak byly mraky ve 100 metrech, takže my jsme odstartovali, nastoupali jsme 150 metrů nad mraky. Fičili jsme směr Bratislava a právě na těch Karpatech tam byly mraky a do poslední chvíle jsem nevěděl, jestli přes to proletíme a to jsem říkal, tak to riskneme, tak jsme doletěli do toho, já nevím, který to byl, průsmyk. A tam byla hradba mraků, ale byla sekla, jo, a dala se podletět, jo, a dala se podletět nad tím průsmykem, tak já jsem letěl první, jenom jsem jim zahlásil, pokračujeme dále, protože tady je díra a tou dírou se prostě dostaneme na druhou stranu. A oni říkali, všichni vůdci za mnou říkali, ty vole, nic neviděli. Jo. Ty si najednou zmizel v mracích, jo, ale já jsem zmizel, takže jsem vlastně zmizel za mrakama dolů. Jo. A oni tam přiletěli, viděli tu díru, tak sklesali dolů, tak my jsme se dostali na tu druhou, na tu slovenskou stranu Karpat. Jo. A tam jsme se hledali, jo, protože zase nebylo nic vidět pořádně, tam byla ta dolednost byla mizerná, ale našli jsme se, udělali jsme průlet. Jsme se vraceli zpátky už tam okolo těch Malacek, jako zpátky na náměstí, už taková euforie, že to máme za sebou a já jsem říkal, co palivo? A bacha. A myslím, jako nevím, Jarle Kanky, nebo kdo říká, a my jdeme první, jako máme to málo. Jako v té euforii tam to prostě opravdu zaznělo a velel tomu, víš, zpátky, generál Klíma, jo, tenkrát ještě plukovník, ten nás tam držel, jo, jako skvělý chlap. No a to bylo, když jsme tenkrát se rozhodovala armáda, jestli bude mít nějaké nové letadla, tak tady všichni, co vyrábí letadla, tak tady dovezli svoje stroje a vozili nás tam tenkrát, tak já jsem se proletěl v F-18 a to je vlastně s tímto pilotem. Skvělá mašina. Letěl jsi nějakým jiným airem, krom 18? Tornádem, F-16, jo, to je asi všecko. A nějaký zajímavý zážitek z toho lítání, nebo všechno plus minus? Jako ty letadla jako lítají pěkně, když tam sedíš prostě, já nevím, 3/4 hodiny, tak jsem si vyzkoušel akrobačku, jo, jako šlapalo to jako hodiny, ale co mě se strašně líbilo, tak ta F-18 byla absolutně spolehlivá, jo, oni tady vzali jedno aero, jo, s tím aerem odlítali z parku, povozili tam prostě hromadu jako funkcionářů, lidí, poslanců a já nevím koho ještě, jo. Odletali tady strašně moc letů na leteckých dnech a s jedním letadlem a pořád to drželo, jo. Jo. Takže jako to je potom, když člověk už ví, jako jak to v tom letectvu chodí, že důležité je, aby ty letadla byly spolehlivé, tak to letadlo bylo opravdu jako hodně spolehlivé. Jo. No a to jsem s Frantou Tabačkem někde na nějakém leteckém dnu, to už jsme si nechali ušít nějaké takové kombinézy, kterou jsem teďka nedávno našel, jo. Sotva se do ní vejdu teda. Ale, tady vypadá, že je ti velká ještě. No, tady jsem měl ještě rezervy. No, toto je někde u 39, myslím, že v CLVčku už na závěr toho mojeho vojenského nebo proudového působení, jako tady s mýma kolegama. Tak jdeme na závěr. V průběhu kariéry jsem měl možnost studovat Air War College a NATO Defense College. Zároveň si prošel východní taktickou průpravou. Zeptám se, pokud srovnáš tyhle ty dva pohledy na bojovou činnost, jsou tvý poznatky, nebo respektive když bys měl shrnout nějaký pozitiva, negativa obou těch škol. Můžeš něco k tomu povědět? Jako byly to jiné světy. Jo, tady ten východní svět byl určitě daleko víc svázán předpisama, nařízeníma, my jsme daleko víc lítali, řekl bych, podle šablony, jo, málo prostoru pro to, aby ty si s nějakým způsobem tvaroval, jo, ten let podle sebe, když to ten západ byl úplně opačný. Jo. Oni opravdu dávali důraz na tu individualitu, aby každý prostě se dokázal rozhodovat, jo. Nás daleko víc kontrolovali po všech stránkách. Jo? A jakmile si prostě vybočil trošku, tak už tě do té lajny zase prostě nějakým způsobem fackovali. Když to tam daleko víc to bylo postavené na té osobní odpovědnosti, na tom, aby ti lidé se sami připravovali, aby byli motivovaní. Jo? To byly asi ty největší rozdíly. Tam jako to jsem vždycky vnímal jako daleko větší rozdíl, než dejme tomu v té technice. Ta technika jako nějaká byla
a nějakou dobu byla srovnatelná, ale ten přístup byl prostě totálně jiný. Úplně jiný. Co byl pro tebe takový největší kariérní posun? Protože ty z toho zažil relativně hodně, ať už jako, že jsi vlastně přešel z té školy k 30. bitevnímu pluku, pak se stal velitelem letky, že jo? Pak si byl velitelem ať už základny v Pardubicích, tak i základny v Náměšti, zalítávací pilot, zkušební pilot, instruktor. Co vlastně jakoby ty sám hodnotíš dneska zpětně, jako že byl takový největší milník? Jako největší milník byl určitě to, že jsem šel do Pardubic na Sučka. Jednoznačně. Jo, prostě z té školy, která někteří u té školy vydrží celý život, jo, prostě dělají instruktory, nějak jich to uspokojuje, ale já když jsem se dostal na ty Sučka, tak jednoznačně zajímavé letadlo, výkonné, jo, prostě se spoustou možností, jo, jak dělat věci a samozřejmě potom, když jsem se dostal ještě k tomu předváděcímu lítání, tak ještě vlastně další třešnička na dortu, jo, takže tam to určitě, jako tam mě to velice bavilo. Jako instruktorovi na L-29, L-39 a Su-25 a různých civilních typech letounů ti prošlo rukama mnoho pilotů. Zajímalo by mě, jestli je možný porovnat jejich úroveň, jak se vyvíjela v čase. Jestli třeba z té doby, kdy jsi začínal u školy, když se podíváš na konec svého působení v armádě, případně v CLVčku, tak jestli bylo vidět, že třeba, nevím, ta úroveň někde kolísá, nebo že se třeba zlepšuje, zhoršuje? Já bych neřekl, že by to se zhoršovalo, kolísalo a klesalo. Jo, já si myslím, že víš, jak to je, jednou máš dobré koně, jednou máš horší koně. Jo, prostě to je a je to v životě ve všem. Jo, takže i v tom lítání zažil jsem prostě úplně špičkové ročníky lidí, kteří opravdu ještě třeba dejme tomu v těch Košicích makali, byli motivovaní. Jo, zažil jsem lidi, kteří prostě chodili do práce jenom proto, že prostě museli chodit do práce, jo. A zažil jsem lidi, kteří opravdu tím letectví žili a žijí třeba doposavad, jo. Takže nemyslím si, že by to nějakým způsobem kolísalo. Vždycky se našli lidi, kteří opravdu byli dobří, kteří tu motivaci měli a naopak. Jo. Vždycky to takhle bylo. A asi poslední otázka. Je nějaký letoun, kterým by ses ještě rád svezl, nebo už jsi splnil všechny sny letecký? Jako já si myslím, že každý pilot, kdybys mu nabídl, že se sveze na nějakém dobrém letadle, tak neodmítne. Jo. Ale aby cílevědomě šel za tím, že prostě se chci svést na raketoplánu, jo. Tak to už ne. Už prožil jsem zajímavý vojenský život, jo, prožil jsem zajímavý, řeknu, i ten civilní život s letadlama, jo. Do dneška s mýma kolegama z armády, jo, letáme na malých ultralightech a jsme spokojení, protože je to létání, jo. Lepší aspoň nějaké létání než žádné, jo, takže já si užívám teďka tu partu, kterou máme, užívám si ta malá letadla, které máme a já jsem v tom už spokojený. Leoši, děkuju moc za rozhovor. Děkuju.